Discordo. Výhoda Huntru proti Tarkovu je v tom, že ti nedá srnka headku v prvních 50 vteřinách hry. Zatím. Byli tady nějací diváci ještě, koukám, že z těch 30 tady nezbyl skoro nikdo. Budete někdo hrát se mnou? Podíváme, jestli tady... Tady není Lipek někde. Jurinka se přidá, takže hejte, už jede Jurinka, napíšu Lipekovi. Minule tady byl Cyberg, se chtěl se přidat, ale ten asi není online. Tam furt cínká. Ale co dáme za mapu teda? Jaká odměna, že by? Tak možný to je. Ale na prd. Když tak se já jsem na Discordu už. Na Discordu, ne na Discordu. O to se jenom hlupáci. Na Discord doufám. I saw some tracks in that area earlier this morning. Hold on, I'll send the coordinates. Hold up. Hougy taky hrával Huntra, teďka hraje Hunta místo Huntra, tak toho nebudem rušit. No počkám, jestli někdo se neukáže. Zatím zabiju asi 6 zvířat, abych se trošku rozdováděl. Tam mají ještě nejlepší trus. To je tamhle, to jsou ptáci? To asi kytky teda. Jo, jsou to ptáci, že neutekli. Neutekli, neuletěli. Běžím jak šílenec. No teoreticky tady ten úkol by bylo ideální plnit tak, že jak najdete jednu stopu. Nebo počkej, to je pět hromádek jednoho jelena.
Tak jo, to je dobrý. Já, kdyby to bylo různých jelenů, tak nejlepší by to bylo vypnout, zapnout znova a jít to hledat znova, že jo. Byste měli větší šanci, čau, dneska se mám odnesat příště, jo. Lipek teda nemá počítač pořád. Takže to bude slabá účast. Toho mála diváků, co tady je dokonce follow, já tady vítám. Ježíš, zase takovýhle jména, tyjo, vy mě zabijete. Chico Mauresese, asi je to Mexičan. Takže já tě tady vítám, děkuju za follow, vítej v takovém chillovém kanále. Jak říká, jak teďka se mi strašně líbí ten výraz varietní streamer, takže já jsem takový varietní streamer. To nemohu říct. Tak dobrý, no tak asi už nikdo nepřijde. Ale... ta ještě není, jo, tak ještě není. Kolik je vůbec hodin? Taky musím za chvilku jít do práce. Paparara, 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 paparara. A zase ten vítr není na kolik, ale já potřebuji ten trus hlavně, takže já tam můžu klidně běhnout jak šílenec. Proč slyším nějaké echo? Jo, aha, jedna se Jirinka připojila, že jsem slyšel echo. Ahoj, čau, já jsem tě musela vypnout. Jo, jo, jasný, vypni mě. Už jsi vyplutej, už to máš za sebou. To mám za sebou, jo. Nazdar, jo, tady mě Chico mě zdraví. Se to Chico Maures, jo jo. Takže si to zvládnu, díky. Jo, někdy je s tím kříž, s těmi niky. Zvláště, když tam nik RT3589AK, tak to je úplně úžasný. A jakou mapu dáme, Jurínko? Vypadá to, že nikdy se už asi nepřidá. Je intim čur dneska, jo? No. Takže to ta... Takže ta... ten výběr na nás, teda. A... já nevím. Já to nechám na tobě. Jestli chceš nějakou výzvu. Tak je to v podstatě jedno. Vyberou diváci. Protože úkoly stejně plnit nemůžu, že jo? A, takže vyberte diváci všechno, co kromě Jižní Ameriky. Dám někdy single. Tady zatím budu hledat stopy, teda výkaly jelena lesního. To já tak dělám takhle odpoledne vždycky. Po obědě si vyrazím na výkaly. No tady ten člověk, to vypadá to, že když ho střelíš, že jako výkalu je hodně, ale když ho nestřelíš, tak je málo. Žádný trus. No to víš, když ho střelíš, tak se z toho položí. No jasně. Povolej svěrače. Povolej mu stěrače. Něco z deštného pralesa. To nemáme, jo. Ještě nemáme deštný prales. Bych si musel koupit ještě jednu grafiku a plivat i kýblem vody asi. Píš ledem. Že? Píš jí chladit ledem. No. Diváci vybrali. Nevybrali nic? Leblové, od čeho tam jste? Tete? Jo. Čeho tam jste, kurňa? To nemůžu dát na 100 metrů, ne? Jo, můžu jo. Ta brokovnice je dobrá.
No to asi 100 metrů nebylo, to bylo tak 50, ale... Celý 140, jo. Prosím tě, celý 140? Jsem trefil srinku jedničkou brokovnici, a mi to psal celý 140%, jo. A nebo tam mám dvoj, a tam možná dvojku. Oh, mám asi dvojku od minula. A jaký dáme challenge? Mle i Jurinka už zmizela. Jsem tady pořád. Jo. Taký challenge, nebo jen tak to necháme plynout? Já ti narušu... Narušu Zootikon, ti narušu. Když... Zootikon počká. Jenom mi. A jsem rád, že to baví. Já jsem tady dneska zkoušel ty FPSka, tak to docela šlo. Měl jsem tam asi 3000 diváků, no to bylo pěkný, ale návštěvníků a bylo to na skoro 50 FPS, tak to zlepšili konečně už. Ono to chce čas, tato u těch her, než se to vyladí. To ještě to není tak u nábytku třeba. Já bych jim dal, kdybych byl. Já tvoji postavičku jsem dělal ve svý zóně kolikrát. Já kdybych byl Česká obchodní inspekce, tak bych jim dal dělat špatné hry a ještě na tom vydělávat. Vyvraceli peníze od rána do večera. Jak tvoje postavička z toho kladečů je pěkně vybíravá, nechce platit za záchod. Jo. Tam na návštěvě, jo. Byl, no. Několikrát. A vždycky si stěžoval, že záchody nejsou zadarmo. To jsem celé já, no. To víš, já po té operaci, veď už se také vybíravej, jo. Čověče, pokaždý, když jsem zjistila, že tam si a naklikla jsem si tě, tak si stál ve stánku na steak, na hot dog, nebo na něco takového. Oni se to udělali podle toho profilu, ne? Na Google, co mám. Moc dobře vidět, co... To stáka, tak něco. Vyberem, tady jsou všichni mrtví, chcíplí po obědě. Nikdo nic nevybírá. To vypni. Já to, vypni, já to stejně vypnu za chvilku asi. Jako jestli chceš hrát půl hodiny nebo takhle, tak nemá cenu hrát spolu. Jako. Jak to? Za půl hodiny se ani nerozlovím. Mě smutno, jak tohle ta hra, tyjo, tady nemá žádný divácký ohlas. Nějaká ukecená karetní hra, tam není 30 diváků. Tak kde už jsi dlouho nebyl? Doma. Dobře, tak jde lovit do domácího prostředí traktor. Já jsem dlouho nebyl. V tom... v Yukonu jsem dlouho nebyl. Tak jdem do Yukonu. Když počkám, jsou taky dobu, jednu dobu byli pořád, viď? Tak bylo to nový v tu dobu, tak jsme to hráli asi dvakrát, to není moc. Teďka se je moc nechce, to bych tak mohli padnout v oči. Máme Yukon teda. Do Yukonu, já stejně ještě nemám pořádnýho psa. Mám takovou stříbrnou chudinku. Co jí teda mám v trofejní boudě? Já jsem tam ještě, já jsem si nevyložil inventář, já jsem si říkal, že to vyložím. Kolik mám peněz? Dneska si zaplním boudu, mám tam 10 kousků, nebo kolik se tam jde na inventáře, zlatých, tak... Co
jsem si tam dala toho zlatýho muflona. Proč mi to ukázalo mě Taiga? Jsem tam dal. Na Viewconu mi tam ukázalo mě Taiga při nahrávací obrazovce. Ježiš, tady zase budou hrát ty pionýři nebo kdo. Tak vyhrává nejlepší grizzly. Nebo cože nemáš, vlka? Vlka nemám pořádný. Tak nejlíp hodnocený vlk vyhrává, dnešní výzva. A jinak lovíme co přijde pod ruku, to je jasný. Hmm. Jak seš daleko? Jo, to je rozumnej rozptyl. A taky mi to ukázalo medvěda. Jo, to je zajímavý. Ale podle hudby je to Yukon, viď? Je to Yukon určitě. Taiga to je vlastně úplně bílá. Je škoda, akorát teda, no když asi nesmysl by byl, no, že byste tady plněli úkoly během hulťáku. A vůbec takovou krizi herní, já vůbec jsem nevěděl, co mám hrám. Trál jsem ty mašinky, veď chvilku, děkuji ti ještě jednou za ně. Je to hezky, se to ovládá. Právě, že se ti to aspoň trošku líbí. Jo, líbí. Jsem to čekal, každý říká, jak se to špatně to staví ty mašinky, ale je to zlatý proti Transport Fever. Nebo Fever, nebo jak jste... Tak ty mašinky jsou zlatý. Jo. Ty jo, já tamhle vidím, hele, tamhle vidím, co to je, to jsou lososobáci. Takže bych jednoho nastřelil, jo. Losa taky nemám. Nemáš? Já mám toho pěknýho, rozložitýho, nádhernýho, ale... Taky to myslím není zlaťák, ale nejsem si... Já jsem jich pár trefila, ale... Byly mizerný, nebo to byly samice. A nebo přestali krvácet. No tak ono s těma našima zbraněma, s těma dvojkama. To jsme je nastřelovali, tak to bylo nič. A pak tu jsou takový ty excesy jako... Los trefenej nulou. Jo. To se vždycky posměju, když slyším to. Když slyším ten Flusbrok. Tady ten má půl tuny, ale nevím, jestli bych to k večeři dal. Je to na druhé straně ten jezera. Stopy. Tak jsem si ho nastřelil, on je marnej, ale... Ty nejsi spokojený s kdo ví čím nastřeleným a já jsem nadšená z toho, že jsem našla stopy. To náhoda, jsem si zase říkal, tam by mohl být los. To klasika. Aha, No, máme hromádku. Co ty děláš v tom lese všechno? Nejhorší, jak jsi tam dostal na tu druhou stranu toho jezera, to už mi nikdo neřekl. Mhm. Aha. Tak jo, tak si uděláme procházku, no. Tak co dnes při sobotě, chill nebudeš někam? Já tak maximálně do peřin, člověče, já měl hrozný sny. Asi z války, protože jsem... Skákal z postele a kryl jsem se za peřinu, ale mě asi hrabe už. Mě stará. Takže jsem jako nespal v podstatě dneska. Jsem nemohla usnout. Jo, nemohla. To já jsem usnul, ale pak jsem měl teda nějaký divoký sny. Jsem usnula, bylo po 4. hodině. A jestli myslíš večer, tak já večer nikam nechodím, protože jsem těžký introvert, takže já nevyhledávám lidskou společnost. Pro mě tenhle elektronicky. Jo, Vietnam, no možná to byl trošičku, možná Vietnam spíš.
Hrál jsi přes paním Tarkov? Nehrál. Já jsem teďka v podstatě nehrál skoro vůbec, ono to ani včera nešlo. Oni tam dali nějaký pro diváky na Twitchi dali nějaký to, nějaký dropy a úplně to je, ta hra je úplně vyřízená. To všichni hrajou a mají přetížený servery, takže to nejde skoro spustit. A to, že to stálo takových peněz. Ale že mi to překvapuje, že? Nakonec zjistí, že nejlepší hra je člověče nezlobte se. Mám tam překlep nadpisu, děkuju. To je možný, já píšu jak prase s prominutím. Jo, dobotní, místo sobotní, tam mám dobotní odpoledne, to už se nepřepíše, no. To není překlep, to je schválně, to je dobotní odpoledne, ty neznáš dobotní odpoledne. To bylo tak, opona se zatahuje a roztahuje. To je dneska pěkná dobota. To je takové dobotní odpoledne. Mám tady mývala, teda mývala. Medvěda ne, mývala. Výborně, mývala. To je z nějaké schůze, či co? Že potřebuju trus, to určitě bude velmi staré. Oh! Ty vole, velmi staré, on tady stojí vedle. Ty, stůj! Dělej! No tak teď je, že bych ho střelil do prde. On přijde ještě. A proč já s tebou hraju? Proč? Já tady narazím na jednu velmi starou hromádku. Ty pomalu strčíš hlavu bývalovi do zadku. No, pálem jo. Víš co, než to tady zamíří vždycky ta puška, tak on už krásně tak Grizzly stál proti mě na zadních, no. Když jsem zamířil, tak už byl na předních a na čtyřech a to balil. Jestli jsem ho... Jo, no, jsem ho netrefil dobře. Tak to se ještě asi uvidíme. Nějaký plach je, on hned utek, asi jsem ho trefil do nějakého nepříjemného místa. A co, a máš nějaký ty fotečky ze zoo? Já se moc nefotila. Ne, že bych se podíval, jak to máš. A zkoušela jsi nějaký pokročilejší ty stavební prvky? Ještě ne, jako já hraju kariéru. Jo, takhle jsi kariéristka, jo? A jsem. Říkala, jo, takže kariéru, jo. Že si to nejdřív naučím. Jasně, no. Já to nejdřív trošku naučím. Mě přece jenom vyhovuje, když hlavně ze začátku mě to vede s tím, že udělej tohle a tohle. Ne, on to tam asi chce, ono to zvolí docela, ono se to nezdá, ale je to docela náročný, ty stavební úpravy. Teďko po mně chtěli postavit lanovou dráhu. Jsem se s tím babrala asi hodinu. Čer. Je to takhle mají, no, tady ty vojáři. Že to mají, se mi zdá až jako zbytečně složitý, no. Ale on běžel podél. Jo, mě to baví. Jo. Že víš co, já jsem střelal se toho medvěda, teď zase nevím, kde je. Mě utek, tu mám takže... krásný exemplář ukázkovýho keře. Já si ho vyrejpnu a dám si ho do zahrádky. Koho? Keř. Jo, keř. Já jsem jen tak jsem protrh kůži. To je určitě on. Dalekohled vyvděním za košík a ten brokovnici za lopatku. Chodit na houby. A kytičky. Oh.
Houby ještě tady neudělali, ale kdyby je tady udělali a udělali nějaký jednoduchý třeba jednoduchou tabulku a hodnocení bodový. Ale to do multižebříčku, tak by to bylo, hele, lidi by sbírali houby při lovení. By mohli udělat úplně jednoduchý rybářský simulátor k tomu a bylo by to úplně no. Hra na volný čas. A ještě rybářský simulátor a pronajímání chatek u jezera. A proč by to nešlo, když Eurotrack simulátor to dělá taky tyhle věci, dobře dělá? To mi nelíbí, tady je prd. Máme nějakou boudu? Ten medit je chudák, já jsem mu nejdřív prostřel. Já jsem zvědavý na ty střely, já jsem na to úplně zvědavý. Ten mikrvácí. Na nejsem lovec, já jsem prase. Asi seš prase, tak ještě uvidím, takhle to bude namířen. Jo. Tě nemám. A co se má být trachta? Jsou na párky, že jo? No, na párek, no já. Ale žádný levný párky, pořádný párečky. Čevča.cz, děkuju za follow, ahoj. Jak jste včera dopadli s Casem? A Kej se tady taky, nazdar, dobrou mušku, no zatím se moc se daří teda, zatím střílím jak prase, teď jsem to zrovna říkal. Tady chudák medit je nastřelenej dvakrát, třikrát a... No určitě tamhle někde. To je chudák. Když já bych neměl opouštět stopu, on je tady hodně docela těch grizzlů. No co Jurinko? Já jsem si už to nastřelil po třetí. Ne. Já jsem, víš co, já jsem strašně nedochvilnej. Já počkám se na ten správný okamžik. Nedochvilnost. Takže já mám... Ne, já vždycky vidím, jak mi mizí za horizontem. To je chcípák tohle. A tam jsem jde postřelil toho losa, myslím. Bych si toho pro boha už zvládnul nastřelit. Já to, všechno jsem nastřelil a nic jsem nezabil, takže taková klasika. Ještě vůbec ještě nulu, nemám tady. Já mám velkou nulu. To bude určitě von. Taky nic není, ty varu. Co jsi to vybral za denní dobu, prosím tě? Já nevím, kolik je hodin. Kolik je? Půl druhý. Jako v reálu. Jo? A jo? Úplně přesně skoro. A tam je samec, počkej, kašlu na samici. A tady běhá jak chce. Tady je samičák. Ten bude pěkný. A myslím, že grizzly je tady dvojka, viď? Na téhle mapě. Nechápu to, jak je to možný. Já se přiznám, já jsem si sebou nevzala tabulku, takže nevím. Máš tabulku, jo. Nemám tabulku. Myslím, že to je dvojka, já se schválně podívám do kodexu. Kde je to normálně, nebude to jaký... Důvod. A víte? Dvojka je to. Byla to velká paráda, jo. Včera jsme šli, ta byla to byla šílená mlha. Ty letadla moc se to, no. Já to nedokážu koridovat. Já jsem rád, když chodím a mi stačí. Na chvilku očekávám přímý kontakt s grizzlym. Kdyby to bylo v reálu, tak bych právě měl pod sebou kýbl plný s... hodně.
Já to nechápu. Chápeš to, Rinko? Šla by si na lov grizzlyho? Pořádnou výbavou. Jo, já ne. Já jsem strašný strašpitel. A já zase jsem člověk, co to nedokáže zabít. No tak to bys... bych na lov grizzlyho s foťákem. Na grizzlyho s foťákem, jo. Tak to on by se s tou pak asi dal selfiečko. Kdyby ti chyběla půlka obličeje, ale... Ty vole. No když jsem viděl, jak nějaký ten seriál, jak ho tam zřídil ten grizzly. Uj. Nebyla z něj lidská bytost potom už. Mozek mu tekl ušima, si to představ. Ježím tomu. Nevím, teď jsem to zase dal tak jako na nastřelení, no. To je zvláštní, mi ty grizzly utíkají, já jsem vždycky byl zvyklý, že mě napadly. Každý máte jeden sestřel. Kurně, teď jsem se otočil na chat a nejde jsem ho střelil. Je 50 kg. Taková malá svačinka, no. Já jsem se na ní netrefil, ne? Promiň, holka, ale vidět se vlastně. Jo, trefil. O, 50 teď. Dante, vole, děkuji za follow. A je to dneska samý followista, ahoj, ahoj. Vítej na chill kanále. Varietní streamer Trachta zde. Užívej si pohodové a chill streamy. Bez bolesti, bez rýmy. Slyším mlky vít. Kdybyste se někdo chtěli přidat, můžete. Hrajeme multiáček v Yukonu. Pochopitelně. Tap není vyloučen. Já ho nevidím pořádně. Ho. Medvěda. Ho furt stává, furt si sedá. To úplně vyblázněnej z toho. Já dělej! A myslel, že už je mrtvý, já se nevystřelil. Ah, ty vole, já tady dělám čachry s tou puškou. Já jsem si byl změnil, víš co, zaměřování. Z toho, že kliknu,
Zůstane mi to zaměřený a předtím jsem to, mě jsem to musel držet a teď zase blbnu pochopitelně. Protože jsi to zabil? No nezabil, tady jsou stovky medu, jo už jsem jednoho zabil. Stovky medu jedu, já nevím co s tím mám dělat, já to budu prodávat se. Se cítím nestak, když jsem první. Káš, máš, co máš? Ani jsem si nevšiml. Cože? Losici. Losici. Já jsem stopovala medvěda a ona zařvala přímo přede mnou. Jsem se lekla a vystřelil. No tak takhle to je lepší, instinktivně a komoru. Na komoru to nebylo. Bylo to nad komoru, takže to byly plíce. Musela kousek hodit, ale opravdu jenom kousíček. Nebyla, neběžela moc dole. Já to musím zvyklat, to zaměřování. Rady se k nám připojil. Zdravím Radyho. Vítej. Velmi staré. Tvoj time. Tohle byla pěkná rána, ten půjde. A už padni, oni mají výdrž jako blázen. Nastar Rady, čau čau. Vidím se přihádat. Říkali jsme si, nejlepší vlk vyhrává tu hru. Ale je to jen takovej, prostě jen tak, aby jsme měli proč tady běhat. Jo. Honu za rychle zabití nula. Je velká pravděpodobnost, že až tento stream skončí, tak nikdo vlka ještě ani nepotká. To je taky možný, no. Je to, že nepadnu, bych se k tady krváce. Zasažení kritického orgánu, takže jsem... Jakého kritika jídel jsem asi zasáhl. Ty spíš turista, já to jo, rady já taky, hele. Tohle to je vlastně takovej turistický kroužek tady. Já bych zase rád obnovil ty multistreamy, no. No to jako upadlo, já jsem byl rozezlen na hru. Ale už jsem se s tím srovnal psychicky, mě to chvilku trvá vždycky. Já se Huntra zahraju vždycky ráda, když můžu. Ten Vist, ahoj, děkuji za follow. Vítej v Morpartě. Užij si chillové streamy. Ještě tak ukládám ještě streamy na YouTube, takže tam se můžeš podívat. A je tam celá série z Darkest Dungeon. Já jsem koukal člověče ten Darkest Dungeon 2 a zatím žádné zprávy. Pochopitelně, když se vám to bude líbit, můžete zvážit sub. Můžu s tebou. Hleďte, můžete hrát dokoliv tady s náma v tom multiklání, ale prosím vás 18+, já bych tady nerad potom řešil s nějakým rodičem, že jsem vás tady zkazil. Stejně byste polovině věcí nerozuměli, co jsme tady říkali. Rady, jestli chceš, tak můžeš jít na Discord, pochopitelně. V chatu je to vykřičník Discord. Taky se ti hlásí teďka Discord tím zvláštním projevem. Discorda. Ještě ne, já se přiznám, já teďka měla vyplej zvuk, takže nevím. Jo, to úplně vyděsilo minule. Já to dám dneska bez míři, dal si to dám schválně. Na blízko všechno. Aha, tady jsou ptáci. Je se a jakousi kachnu. Tak jak jsme na tom? Rady má něco? Rady ještě ne. Já jsem měl toho příšerného Melida za 280. To je jako když si koupíte párek za 3,50 Kč a... Já jsem měla toho bronzovýho losa. Ježiš, to jsou dneska ty vodo, chudáci medvědi. Zase trofej nulová, já se jdu podívat toho mýho losa.
A dneska, já jsem dneska jaký, jaký chlátavej, jaký... Mě to zbuchlo. Hra ti zbuchla? Jo. Tak hlavně, aby se dopadla jako Reno. Tak já toho za stolik nemám. Já bych to těžce nesl. On teda si sehnal nějaký save, že tam měl 60. level. Ale víš já co? Já jsem 17, že jo? Víš co, žádný to zvíře, který pak máš v boudě, není tvoje. To každý... bych nešla, já bych šla od začátku. Asi bych šla taky od začátku, já bych se vyprtal nějaký save. Kdybych to chtěl poctivě to. No můžeš s námi, no. Tam tady spousta hráčů multiklání odpadlo a no je... Nás tady bude 8, bude to ideální. Optaně, když půjdete na Discord, tak ve vší slušnosti, my tady jedeme na slušnost, nejsme žádný cancer kanál. Myslím, že na veřejnosti by se lidi měli bavit, že jsou slušně. Doma si říkejte, co chcete. Dnes byl nějaký pořad s Agraelem, tyjo, oni ho budou vlastně ještě uctívat jak pána boha, tyjo. Hrůza. Tady je vůbec ve hře, já jsem to nikdy úplně tak jako nevysledoval. Když nějaký zvíře zabiješ, zmizí ty stopy nebo ne? Jako teoreticky by neměli, že jo? Protože tak to v přírodě nefunguje, že by zmizela stopa najednou. V přírodě to tak sice nefunguje, ale zmizej ty stopy. Jo, zmizej stopy. Tak tady mám dalšího grizzlyho, to už je to... Zmizej ty stopy. Zmizí ty stopy toho zvířete, co jsi ho zabil, asi aby tě to nemátlo. O. Ještě potřebuji takových 15 000 dneska. Měs? Nebo bodů? Peněz. Abych ty trofeje si uložil. Máme co dělat no celé odpoledne. Odpověď. Ale třeba blbnou, teď já jdu... Já chci potřebovat na druhou stranu, že jo? No jasně, že jo. Já jsem myslel, že jsem to nějak přešel. A tady asi přejdu. Jo, tady přejdu. Přiznám se bez mučení, mě to nevadí. Já si Huntra vždycky ráda zahraju. Jo, takhle, že budeme přes celé odpoledne. Celý odpoledne. Jo. Jo, tady to bylo těle těsný. Jsem cítil, jak mě to táhne do hlubiny. To už mi trošku sejří. Zase spadla? Jo. Mně tady jsou nějaké, když hrajete s multiáček, tak tady jsou, a kde to vlastně bylo? Jo, hra pro více hráčů, tady máte soutěže. Ale my si vždycky vymýšlíme svoje. No, tak můžeme dát i nějakou tu. On tady nic jako speciálního není, to ti napadne tom základu, tak to v podstatě jako má. A trošku poběhnu, ono to přiláká občas zvěř, nebo přiláká ne, přiláká, ale leknou se a zařvou.
Další Bandit Grizzly. Kde jsem vůbec na mapě? Pobřeží háj. Pobřežní háj. Ty jsou odstaj tady nahoře, veď? Tam jak je ready, ne? Tam je to spáleniště, myslím. Jsem vist, ale prosím tě, na server ne, my to máme zablokovaný, ale ty máš mě v tom, máš mě na Steamu. Dej si mě ještě na Steamu do přátel a pak se připojíš ke mně do hry. Beze mě. A to budu tady sledovat. No, dej si mě na Steamu do přátel a pak se připojíš přeze mě. Já to mám uzavřené pro přátelé na Steamu jenom. Protože u ní se nám potom leze lidi. No to bohužel nejde nějak zaheslovat. To nejde zaheslovat, že ne? Nešlo to nějak, ne? To je škoda docela, no. Když se vlezli lidi a byli lepší než my, tak jsme museli... Jo, ještě k tomu byli lepší než my. A mladší než my hlavně. To byl velice nepříjemný stream, já pozdravu Dana, ale ať se nezlobí, ale to prostě pro mě bylo strašně nepříjemný. Mluvit tady s někým kolem, komu je kolem 10, to je... To nepříjemný. Trachta, všude trachta, hele. Naštěstí se mi vždycky povedlo urvat svoje jméno. Já se podívám na toho losíka, pochopitelně může i skóre tady něco naznačovat v tomhletom našem klání, ale pochopitelně se spousta lidí typuje průběhu. Proubějí. Hele, už tady máme vlka. Rady ví kam vyhrál. Chodit. Tak to ještě nevyhrál, ještě jsme neskončili. Ale ví kam jít, protože tam na severu právě vlevo v tom růžku jsou vlci nejvíc. Tam je to spáleniště. Lečiko, XCOM 2 o tom je, no, že tam tečou nervy, ale já tam mám problémy s matematikou jejich. Ale asi to budeme hrát, no, je tady tlak ze strany diváků, aby jsme zahráli XCOM 2. Já se nedivím, protože se tam děje. To překvapuje i mě teda. Takže vici mám tě tam, jo? Tak se tam připojí přes můj profil. No tak, jestli jsi to viděl s tím granátem, co se mi tam stalo, tak to je prostě, to jsem už šel do mrákot. To jako jestli... Chtěl bych vidět zlomyslenější hru, než je XCOM 2. Ať mi někdo ukáže. A Dark Souls neříkejte, to není zlomyslená hra proti tomuhle tomu. Dark Souls je procházka růžovým sadem. Mě úžasný bylo, když ti zemřel granátník a sniper ti odpálil VIPčko, protože se zcvoknul. Jo, no to bylo taky dobrý to. Jako radost, no, to je radost tohle. A už je tady, Vic, tak nazdar. Jestli chceš vyšít na Discord, ale já ti tam budu se teda pozvat. Už tak bych do čekárny na Discordu. A já tady mám úřední činu samo, já musím taky hrát. No a když se nás potom sjede třeba 8, nebo 6 aspoň. V nějakém příštím víkendovém multiklání třeba, tak si dáme zase to vychytání všech druhů na mapě. To se mi strašně líbí, já nevím super. Proč. Jo, že jo, viď? Jak opravdu musel tu mapu pro to. A pochopitelně, kdo má znalost mapy, tak tady je výhodně, no.
A já vůbec tam bylo nevím. Úžasný to, že tu mapu skoro nikdo z nás neznal. No právě, no. To se pohybovali vlastně po celé mapě a o tom to je přesně, já mám rád tohleto. Lišku asi ne, ne, nechceme. Ta je moc opatrná. Dark and Dungeon. Ty myslíš Darkest Dungeons asi. No tak to je taky to, co, s tím jsem se potkal velice dobře. To vlastně možná jeden z mála, který to dohrál do konce, aspoň teda. V době, kdy jsem to dohrával. Všichni to vzdali. Už to hrabil se až moc jako v klidu, víš, ten Darkest Dungeon, už to nemá ten punc těch obav. Úroveň 21 a 42 má rady, jo. Jo jo, ten Might and Magic 7 ten mi tam pořád visí, já bych ho potřeboval dohrát. Ale kdy? Jsem z toho naplánoval strašně moc. Teďka, tak rozhodně si pamatuju, kam chceme jít. To je výhoda, to mají ten Magic 7, to dělat, takže to není problém, tam se vrátím velice rychle do hry. A prostě jsem zahlil dalšího Grizzlyho, ale nejsem si tím jist. Tady stopy všude. Tak Danielo, čau čau. Punc obav má XCOM vždycky. Takže tam jako spoustu věcí neulivníte, no. Právě na tomto kouzelní. A jako jo, já víš, že mám rád tenhle ten dotyk náhody. Když si vezmu trojku, tak toho Melida zabiju sice asi na místě, ale bude to takové veselé. Já jsem toho sama docela střelil. No já nechci otisky, já chci krev. Bude asi dead? Jo, a tady zase jak veselé, jak kdyby já nevím. Kdybych ho píchnul párátkem po dvou metrů. Nazdar Horně, až přidáš se k nám. Dneska jen tak na pohodičku. Nic nehodíme, žádné druhové vybíjení. Říkali jsme něco o vlcích, nejlepší vlk vyhrává. Tak to platí pořád, pochopitelně. Jo, to víš, že můžeš. Tady mu. Argus vždycky někam běžil a pak zase zaslechnu nějaký jiný zvíře, jak se na to vykaču. Jste tři diváku, co tady děláte, vidím očáci, to je dobře, tady jste. Tady se dějou věci, hele, Rady ulovil losa, pětistolečku. Stanem ho, teď jsem chtěl karibu zavřít do stanu.
jsem si nevzal vábničku, ale žádnou. Asi. Odkud pocházím? Já bydlím na Vysočině. To je velice přesně definovatelné místo, takže přesně víte všichni, kde bydlím. A tím bylo řečeno vše. Dalo se mi tady karibu, ale pak přestal hovořit se mnou. Vy jste spolu hovořili. Nehovořil? Ale hovořil. Ale nehovořil. Já myslím, že bratr asi nepřijede. No jo, už ho vidím. Tohle to můj výherní los. Horněj se připojil, zdravím tě. Počkej, tam asi bude chtít na Discorda. Jdeš na Discorda? Jo, tam nevidím nikde. Můj losáčku, můj sosáčku. Ještě si uděláme to, že vypneme si zvýraznění těla zvěře, kterou jste zabili, a bude to. Já ji v životě nenajdu, ale. No tak to budu úplně v kufru. Tak došla bys tam podle stop, viď? Ale bylo by to těžší o malinko, že... Tak ti to září třeba na 20 metrů, že to vidíš. 30, ale... Ježiš, já mám dneska teda... Ten bonus za rychlé zabití, to je bída, no. To je bída. To jsou špatný trofeje, tohle. Sice jsem první, ale za jakou cenu? Za jakou cenu? Jsem to ztratila, kde to je. Takže hlejte, nebo diváci, napište třeba, jaký máte ty diamantáčky. Já teda mám jenom karibu dvakrát. To přiznám bez mučí. Já nemám žádnýho diamantáka. Nemá žádnýho, ne. Je teda pravda, že jsem potom nikdy vyloženě nešel, že bych... No, jak se to říká? Tryhardil. To je krásné slovo české. To je krásné české slovíčko tryhardil. Mami. Hle, tady leží medvěd. No tak já ho beru. Ahoj. No. To ani nevím, jestli chci přijmout. No, hele, já měl nulu. To máš ještě dobrý. Já dneska jsem marnej, ale... Do žaludku jsem otrefil, jo. Mám teda muž. Tak já si přepnu na autopilota a jdu si pro něco pít. Já tady mám pití, aha. Já strašně piju, lidi, já si musím přestat. Já piju 6 litrů denně minimálně. Zjistila, že já tu automatickou chůzi nemůžu používat. Jak to? Že pak uvidím zvíře, je totálně zbagořím a zmačkám celou klávesnic. Než najdu to tlačítko, kterým to vypnu. Jo, jasně no. A on stačí to? Ono stačí, když šáhneš na VSAD a... Tak to zruší, že jo? V tu chvíli jsem schopná zmačknout opravdu celou klávesnici, to zvíře samozřejmě uteče. Já jsem tam nedal ani kameru, jo? A nikdo ani ne to. Já tam nejsem, abych řvala. Aha, tak to je dobře, no. Tam nějaký, wow, dneska jsem nějaký opravdu po bitvě. Chápeš to, že se probudíš v noci a klečíš u postele schovaná za peřinou? Já si sám jdu k psychiatrovi, nebo já nevím.
Ty jsem odstřeloval nějaký pozice, nebo? Já přitom ne. Ne, já jsem, já víš, třeba z čeho to mám, já jsem se díval na toho, na ten, na tu minisérii o tom seriovém vrahovi, o tom Ted Bundym. Docela šílený. Vicma, karibáčka. A horně, jestli nepůjdeš na to, na Discordo? Je 6 litrů denně, a to není, to ještě není max, max mám v létě, to piju 9 litrů denně. A to není žádný výmysl, to není, že bych tady střílel od boku. Dát si ledviny. No, já si jsem dostal. Tam asi něco dostal. Tak jestli piješ energeťáky, energeťáky odvodňujou. Teda já teďka nepiju. Já jsem vyhrál něco v Tarkovu, podívej. Jaký hadry nebo co? Ježiš. Bratulka, můžeš se oblíct, nemusíš chodit na hej. To je právě ten drops, jo, když propojíte účet Tarkovu s Twitchem a pak sledujete nějaký Twitch kanál, který má, který je označeno, že tam je drops, tak můžete dostat nějaké věci tím, že ten kanál sledujete. Já ho nesleduju, já mám hozený v liště, ale chudák teda ten streamer, ten tam má 50 000 diváků a myslí si, že ho všichni sledujou. To bych strašně chtěl poznat tohleto. Víš, taky si nesem na ně myslet, že mě všichni sledujou, že jo? Já třeba když se dívám na stream nějaký, tak si zároveň u toho hraju na nějakou hru. Většinou, když koukám, tak koukám. No, já zase ne, no. Tak já nevlastně dva monitory, že jo? Buď ráda, protože já pak nemám ani z jednoho vůbec nic. Sice ano, mohla bych koukat na mobilu, ale... Taková znouzectnost. Teď tam řelo karibu a vyšla tam liška spoza stromu, tak nevím, jak byli domluvený, jestli tam něco zkouší. Aby stream dneska ani nebyl, ale já mám teda děti dneska tenhle víkend. Že oni už jsou tak obrovský, jako velký, dospělý, že prostě už mají svoje vlastní zájmy. A zcela nepokrytě mě opustili. Já budu plakat. A ty, vy víte moc dobře, že já dokážu plakat. To v takovém tom věku, kdy prostě držet se doma se rovná největší potopě. No jasně, no tak přece to po nich nemůžu chtít, že aby byli u tatínka. By byl pošetilec. Uzupátor. To je mi po nich smutno, no, když byli takový děťátka, člověk si tě mohl rád. Neboj, za chvíli budou mít voní děťátka, budeš se moc hrát s nima. Ne, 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 to ne. To mají zakázaný, my se vodit nějaký děti cizí. Ježišmarja. A tady mám zvěře, že nevím co s tím. A většinou něco stopuju a najdu něco úplně jiného.
Jako umíš si představit, že bych tady streamoval, měl naklidně dvě noučata a snažil se něco ještě jako... Jo, to by bylo roztový. No to jo, Děda to... Trachta. Děda Trachta. No to pak přejmenuju kanál na Dědek Trachta a bude to. Žádnej inspektor. Inspektor o její službě. Odpočinku. Tady má dalšího vlka, ještě většího. Tam taky musím skočit nahoru. Na rybu. A teda si pamatuju, že... Jo, prdla, jsi pamatuju. Myslím si, že tady někde ne, byly to... Tady ne, tady byly ty karibu, ty diamantiáci. Nahoře vpravo. Nebo tady, no to je právě těžký teďka to rozpoznat. Ne, tady, počkej, tady to možná bylo. Tam chodili dva diamantiáci. Ečko! Ečko! Ne, nic, dobře, tak nic. Pane, se zeptáme diváku. Diváci, co teďka hrajete třeba v tuhle chvíli, když se koukáte na stream? Nebo respektive asi posloucháte spíš, než na ně koukáte. Huntra. Reddy píše Huntra. To je překvapivé. Já taky. Jo, tak to je další překvapivá informace. To je problém, já nesleduju stream. Mobil má málo procent, tak jsem ho dala na stranu. Jo. Já tady sedím s počítačem u stolu, piju kávu. Se svým hrníčkem, ze svého hrníčku s krokodýlem. Tady jsem si koupila ve svém zoo. No, koupila jsem ho v zoo, to je pravda, ale ne ve svým. To je z pražský zoologický zahrady. No tam jsem poprvé potkal zmii, no. Bylo zajímavý. Byla lehká ironie. Jako když jsme si na základce v pražský zoologický zahradě fotili šneka. Jo, jo, tak to je co podobného, no. A víš co, já jsem byl tak v šoku, že jsem si to vůbec jako ani neuvědomil, pak jsem se ještě vracel, už byla pryč, ale vůbec... Je to nějak první chvíli? Nechci lišku. Sice žádnou nemám, ani trefenou. Já jsem nikdy, přiznávám se bez mučení, nikdy jsem netrefila lišku. Horňaj z bizona pěkně. Asa, no. Hvězdička. Nejsi někde blízko, žena. Seš pryč. Od horníka pryč. Čiko Děo, měj se hezky, čau čau. Plamínek nám tady něco napsal, nějaký název, asi nejspíš název hry, ale nic mi to neříká. Star, ale jak se to vyslovuje. Citizen asi. Co poví, přiblíží nám tu hru. Vyhledáme, není problém. Mi utek ten karibu, oni mají nějakou... Buď to se lekl toho... Já jsem se ho vyplašila tím, že jsem si zase zmáčkala Gčko a pak jsem zase začala zběsile mačkat celou klávesnici. Tady je prd. Tady je hrozných grizzly medvědů. To už nevím, kam já mám strkat, tam plnou dodávku. Nevím, prostě. Já si tady půjdu klidně, tiše.
Už to chodí tak pomalu, já se snažím promáčknout klávesnici, abych to zrychlil. Už jsem možná na stolní desce. Jsem pořád na jednom místě, škoda, že jsem neřekl, že chytáme grizzlíky. Vidíš, nemáš koukat na mě. Nemáš se na mě ohlížet. Kdo jsem tebe ohlížel? Ty. Já? No kvůli čemu? Když jsi vybíral cíl, že ještě vlka nemám pořádný. No teď to je v pořádku, tak aspoň ho budem lovit, vlka. A jestli to tak ti doporučuju tu severozápadní oblast. Tam jsou smečky vlků. Myslím, že tam rady zrovna je teďka v tuhle chvíli. Rady je 2 kiláky ode mě, já jsem se tam trošku přemístila blíž. Je tam, tam je nějaké to spáleniště, tak tam myslím, že by měly být vlci. Už jsem ho tady i slyšela, ale upoutali mě ti karibu. Z toho bylo těch úžasných 97. Když já potkávám jenom samice. Ale zase, abych tu chodila na zdař bůh, jsou za ně aspoň nějaký ty doláry. Teď jo. Dalšího roka má rady a pěkně, 800, pěkně. Asa, gratulka. Vesmírný život. Citizen, Star Citizen. Zlaťáček, že já si myslím, no, že to je zlaťák. Těžba prodej zboží do vesmíru. To úžasný. To já bych si zahrál No Man's... Já si zahraju dneska No Man's Sky. Oh! Děkuju za tip. Kam je utek grizzly. Tak já byla ty vlky asi. No, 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 se neurvi. A to je zase holka. Tak ke mně, já vám klidně ublížím. Já beru cokoliv. No Man's Sky je dobrá. Jo, Rady to taky hraje, viď? Takže Rady to hraje teda zvláštní, ten tam už má asi nahráno. Já jsem si všiml, že jsem tam občas hrál. A určitě no. Já bych si potřeboval udělat prostě takový ten čas pro sebe, protože tohoto streamovat nebudu. A zahrát si takhle pro sebe prostě jenom. Zase mi trefil blbě. Do čelisti místo do. Ach jo, to dneska nebude žádná pěkná trofej. Kdybych tady nemachroval, vzal si normálně toto. To stejně strašně špatný multi playerový hráč. Je totiž úplně perfektně vyhovuje tohleto, co tady teďka hrajeme.
Je tady určitá vzájemnost, ale každý si hrajeme na svým písečku. A lehoulince se lechtáme tím, že někdo má lepší výsledek, někdo trošku horší. To mi neříkej, že mě to při mě podběh ten medvě. To je přesně to, co mi vyhovuje. A málo nábojů. Ale všichni mířej na severozápad. Tak já jdu taky. A je to zase. Nemohla bys se strefit? Děkuju. Jo, plamínku, jo. Teď jak to předělal, jak je to dobrý. A teda vždycky to strašně zhejtím. A ono to je těžký, jo. Tak jsem tě hodně přesunul do Huntera, jestli chceš hovořit, můžeš. Nemusíš, není to podmínkou. No jo, tady ta Amerika, víte se na ten Yukon tady. Koupíme si nějaké náboje. Jsem tady minule hrotil, jak můžeš strašně prodělat na těch nábojích a jsem si neuvědomil, že jich je 10 kusů za tu cenu. Že jsem starý poctivec. Dobrou kovnice mám do nábojů nebo nemám? Taky pistole si potom musíme otevřít a bych vůbec si mohl vzít pistoli, ne? Co je za náboje? Mám zavřený. Kolikátka to je? Jednička. No ještě, zatím to nechám. Máme tady Kofiho. Horník, Jurinka, Rady, Vic a Kofi. I Kofi se k nám... Popsal do chatu, že zdraví. Jo, tak taky zdravím, na zdar Kofi. Mi to uniklo lehce, já myslím, že... Ale to je ono, tady byl ten diamanťák. Takže to bylo tady na severu nakonec. Nevím, já nevím, já už nevím. Tamhle to bylo, jestli tamhle si je. Tady to bylo, tady jsem ulovil ty dva diamantiáky Karibu. Tady byl tenhle ten posed. No jo, od Cilího 106. Hostel, čau. Čau všichni, hrajeme Huntera. Trávíme pohodový a chillový sobotní odpoledne. Nic nás netrápí. Nic nás netlačí. Nic nás netlačí. Water School. Tady jsou nová jména, ale my tady rádi přivítáme nové praktikanty.
Jen houšť? Teď jsme hrdí na to, že tady jsme, že sem chodíme. Já se podívám, jestli Kofitra taky něco. Kofitra asi přijel s chvilkou, víte, má ještě nulu. Rady ten jede, ten tam má ty vlčáky svoje. Los, tady je Los Astros. Los zvaný stírací. Los takzvaný stírací. A já jdu teda... To se tady nikdo neto. Neotevřel tady tu ubikaci. Je to mělo být tady, ne? Tady, tady. A já pomalým šouravým krokem... ...se vydám na dvoukilometrovou procházku. Polo u tebe mám dlouho, ale nemám čas. Tak to jsme na tom stejně, no já taky nemám čas. Tak volo ani ne, tak... Mně mi nejde o ty followy, jde mi o to, kolik lidí sem chodí, pochopitelně, protože to je moje... ...můj benzín, na který jedu. A když tam padne nějaký sabíček, tak pochopitelně nebudu plakat. Ale... ty followy jsou takový... Bude plakat, ale umí tancovat, je to v klipech. Jo. Amba. Když to vezmu, že na YouTube mám skoro 3000 odběratelů a denní sledovanost je tak 500. 500 zhlídnutí, tak... A tak to je to taky pěkný, no, 500 zhlídnutí denně. Ale je to určitý nepoměr, no, k tomu. Tak už jsem tady konečně, zdravím. Čau, čau, hrňaj. Hej. Trochu jsem se zdržel. Jsem říkal, Vyťurince, že až se nás třeba se sejde víc, třeba dneska je nás už docela dost, ale... Třeba plánovaně, že bychom nás udělali nějaké druhové vybíjení na nějaké mapě. Kdy druhové? To zní hrozně co. Já jsem to musel říct takhle. To zase bude ban. Jak to myslíš jako ban? Holky a kluci s pety mi ukážou, začne toho... Až po loket. Ježiš, to je hrozně. Ježík vám liška samec, kašlu na ní. No já ho slyším. Ho slyším. Já ho hnala před sebou. Už já nemám jedničku, to je právě ten problém. Já jsem si předělával zbraně. Pas. Se musím podívat, jaký mám ty vábničky. Já jsem si asi... Počkej, karibu tady mám. Sedmička, já si trošku zabábím. A kde jsou karibu? Vůbec ani nevím. Tady jak jsem já, tak tady jsem myslím chtěl toho diamantáka. A do toho se mnou byl tenkrát Kougi nebo Lipek, je někdo z nich. Jo, tamhle oni jsou. Tak to já půjdu kousek, abych se nedržel přímo. A teďka jdu směrem na ten severo, severozápad. Tam jsou ty vlci, no. Tak říkali ano, jsme vlka s nejlepším hodnocením, ale tak je to nepochopitelně o to si zahrát, že jo. Jo, vlka. Takže legendárku. No, pokud no, tak když byl legendárka, tak proč ne? Tak jsi šťastný vítěz. Takže Jorinka vlka ještě nemá. Tak jsme to jako takhle koncipovali. Jednoho mám, takovou jednu malou chudinku. O, takový on má. Myslím, že ani nemá všechny čtyři nohy, jak jsem se koukal. Takový střízlíček je to. No, museli tak krmit. Je to jenom stříbrňák, takže takový trochu popelichanej. Takový roztřepenej celý. No. To museli chudáka krmit mlíkem. Já jich taky moc nemám, já mám tuším jenom tři zlatý. Já jsem měl štěstí, já mám taky tři hele, zlatý. Hele, proč toho horníka zvebe? Ne, tak já jsem taky štěstí, ale... Jo, jasně, takže myslíte jako, že zase já budu mít z kliku a chytnu legendárku devítku, jo?
asi těžké. Věřila bych tomu, já s tebe mám vždycky deprese. Proč? Proč jako? Nevím, cítím, protože... Teď se cítím blbě. Víš o to? Jolíka se vždycky chce zabít. To je ze srandy, to trochu zahrála tebe, víš. A teď ten, kolik na to mám hodin? Asi 250 do toho asi hodin. 17, 14, to jsou to je divný, ne? Je ve hře. No, no. 240 hodin, no. Jo, takhle, kolik máš nahráno? No, kolik mám nahráno. Nahráno. Teď jsem se do toho zamotal. Já už nevím, kolik tam mám na to. Taky přes 200. Ale teď tady kolem mě normálně běží strašně moc zvířat, kolem mě běží. Jo, oni běží k horníkovi tamhle, on je kousek ode mě, tak to jo. Počkej, to běží tvým, jako mým směrem běží se mě, co? No všichni z lesa, diamantoví všichni, a běží k tobě. To bylo dobrý. Ale bacha, Reddy už má zlatýho vlka, 800. Ale tak jako na stáda, běžící se stáda zvířat, bacha. No, já vím, to, no. Já jsem to měl zaznamenávat, že jo? Já fotky. Jsem to, ne. A on si to Reddy pamatuje, ne? Kolik to měl? Nazdar Magnáte, kolik to měl Reddy toho vlka? 800 něco? 803, ne. 803 nebo 802 mám. Já bych to měl někam psát asi. Už teda to, aby to byla skutečně soutěž. 813. Jo, Reddy to ví, výborně. Ale fakt tady něco je, jo. Jo, lidi, já nemám tušku, já jsem úplně zoufalý. Já jsem jedinej myslel, že to nemá tušku na světě. Ježíš, už zase lost, jo, no jo. A to napíš zase nějakého. Cítí sebral hlaváček a hodil jí do výstřihu. Nějaký dokument, dělány. Stovky. Když jsme naposled hráli Afriku, tak já jsem vyděsila jednoho pakoně, stáhla se naprostý hrobobytí, jako kdybych vyplašila z toho hlavy stádo, pak se ozval zařvání a já ležela na zemi a lev si na mě pochutnal. Proč mě nefunguje? Vypacha na velký stáda zvířat. Nejde nic otevřít. Aha, ono to je otevřený tady. 50krát. Jsem našel to spáleniště, o kterým jsi mluvil. Tam by měly být vlci někde, no. Oni teda byli dřív. Já tady ještě nebyla. Zelený území. Vyzbrojíme dalekohledem. Takže Reddyho a napsanýho, 813. Ale tam bizona nějakýho. Já jsem na 3 bizony. Myslím, ale ty se nepíšou. Jeden byl přes 500 něco a dvě byly samice. Tak a ještě, když uloví jenom Reddy vlka, tak druhé, třetí místo můžeme určit podle skóre, že jo? Určit blbě, když... Každý přišli v jinou dobu. Ale vy to tam pere. Vidně perte do stada, je to úplně jedno. A už, ale medvěd. Poň si vyděláte peníze. Já mám dost. A potřebuji ještě jak 20 tisíc, abych si, nebo 15-20, abych si trofeje umístil. Mám plný inventář, zlaťáků. A nemůžu. Minule jsem utrácel rovnou za trofeje. To stálo asi 20 tisíc. Co to je? Ty vole.
tak nic. Pardon. Co stalo? No já se lék table karibu a on vyskočil, takže jsem se ho úplně lék, jo. To se nám musíš omlouvat. Ne, takže jsem tak prostě zareagoval, no. Tak já si diváci otevřu tady tu budku, abych se tam mohl vracet. A ano, začnu lovit vlky, ale to nebudou vlci, jak znáte, ale to budou vlci z Pána prstenů. Jo, ty myslíš ty obří, ty velký. No. Mně si o tom neudělejte milý ty reálné vlky, taková vyžlička chudinkovatá, pak abyste potom zoologicky nebyli zklamaní. Mě to překvapilo, že tady jsou vlci v podstatě 1,80 m skoro. Je jeden vlk, který ho prostě nechceš ulovit. Já ho mám běžně v létě teda. Jo, takhle. V podstatě to vždycky přivítáme. V létě na začátku léta, na konci léta se rozloučíme. Aha. Tak jsem sejmul karibu. Asi. Jo, to bude samice. Tak teď jsem tady rozdováděl jelena. Tak tady diváci vidíte tohleto páleniště. Lokace spáleného lesa. 570. Já jsem teda použil zcela záměrně velice špatnou lampičku. Já jsem chtěl tu na... Já nemám. Ty jsi chtěl, jo, záměrně, jo, ty jsi chtěl. No já to víš, že musím to nějak okecat, ne? Přece neřeknu, že jsem debil. No já musím do boudy, já to nemám. A vlka normálně na tu, viď? Na zajíce skřípnutýho, viď? Spíš na kolouka. Na kolouka, já to do věcí vůbec mám? Ještě taky koupíme. Počkej, na vlka jo, na vlka nějaká ta. Kolouch nech názích, no. Jo, kolouch nech názích. A ten já i na medvěda, což mám. To si nedávejte, přátelé, do toho do inzerátu kolouch ze sázích. Proč? Tak bys přilákal vlka. Jo, takhle. Takhle se mě, já pozorně dopředu, já mám takový sobotní ospalý odpoledne, takže se mě nevypadne nic inteligentního dneska, jo. Nic ode mě dneska nečekejte. Zítra zkusíme, než se tady rozprchnete potom. Teda se zkusíme to Plague Tale a doufám, že to půjde. Podřídil jsem se nějakým radám. Ale... Uvidíme, no. Je strašně zvláštní, že co týče výkonu, tak rozdíl mezi nejnižším nastavením grafickým a nejvyšším je asi 10%. Což mi teda zrovna moc jako neulehčí počítači, ale vidíme, jak to půjde, no. Strašně se mi to líbí. Co ty, Jurik, jaký z toho máš pocit, tak ještě tady mám tak na drátě? Jo, mi se to líbí. Jo, bylo to pěkný, mi. Já mám na ten středověk a mi se tam líbilo procházet, protože to vypadá opravdu hodně reálně. Ta grafika vypadá opravdu skvěle. Vy to na tom streamu pořádně nevidíte, ale když dáte na maximální detaily, tak to vypadá prostě nádherně. Rozsvítající paprsky mezi korunami stromů a tak dále, prostě nádhera. Ta hra světla v místnostech, je neskutečný. Ty jsi tady ulovil toho vajíčňáka taky někde, viď? A já ho mám taky teda. Horní. Jakého vajíčňáka, jak to myslíš? No s tou vajíčnou... Já nevím, jak se to jmenuje, tu srst měl. Bílou, jo. No, takovou, ale ta píšou jinak trošičku. Luminescentní, nebo já nevím, jak se to jmenuje. Ale nech toho, ty. Se vůbec podívat do toho, do svých. Ježiš, tady je celý stál, jo. Nemůžu asi. Albína, no to nebyl Albín, on tam nemá napsáno, že to je Albín. On, to je právě nějaká
vajíčková nebo barva. A je to spíš do žluta. Řekněme, že vypadá jak vajíčňák. A já jsem ti právě v jednom streamu držel palce, protože jsem viděl bílýho vlka, ty jsi ho střelil, měl z toho taky radost a pak si zjistil tady ta podivná. A to já ti to řeknu, až zjistím, jak se dostanu do svého. Okay. Do svého toho seznamu těch ulovené zvěře. To nedostanu moc, asi ne? Něco ulovím. Stříbrňák. Asi na záchod. Jen to řekněte, že musím na záchod. Právě teď. Právě teď, no. Já vám pak řeknu, já si šáhnu a řeknu vám, jestli to bylo... Bych se asi podivil, kdyby to bylo hodně staré, nebo něco takového. Jeden mrtvej. Víš, kolik tady je. A tady zcela nedivácky chodím jen tak po lese a druhý mrtvej. Já to nemám ani v ten facecam, viď? To je paráda. Odpočinek. Vlastně můžeš se rejpat v nose. Třetí mrtvej. A ještě jeden. A jdu domů. A čtvrtý mrtvej. Tak, takže jsme měli vyřízený čtyři bizony. Ať ho zveš. Počkej, to mi tady... Vist FKK mi tady hnal stádo bizonů, za to já nemůžu, no. Ježiš, mám jednu chudinkovatou lišku, kterou tady žedu před sebou. Chudinkovatou? No. Myslím, že byla jenom trojková, nebo co? To byla paráda. Tak já si musím vzít náboje, protože jsem to vystřílel jenom za tuhle tu chvilku. No jo, horně se tam bizoňáky se střeluje. Tak... Jo, teď v pohodě, tak aspoň budeš mít body, budeš mít prachy. Teď já mám 186 tisíc a já nevím co s tím. Tak trofeje ukládej. A teď já žádný nemám. No jo, tak ty střílíš nějaký... Povl. Střílíš povl. Pak se divíš. Tam střílí motýly, hele. Motýly. Prej motýly, já vám dám motýly, ty vole. Zadím se, že motýla ještě ve sbírce nemáš. No to nemám, to je pravda. Tak vidíš. Diamantovýho motýla se střel. Jinak nejsi pro mě hráč Huntera. To by se odrazila kulka od něj, ne? Neby byl diamantovej. Taky pravda, no. Kdyby se z toho poranil. Tak já jdu na vlky na spalání, ještě tady to je samý los. Tady mám zase samý lič. Ještě mě ignoruje, já tady běžím k losovi, on mě ignoruje. Jestli mám vsteklinu, tak. No on jde ke mně, hele. Teď si mě všim, to je úplně slepej. No slepá respektive teda, to mě diváci ne to. Nezlinčovali. Nebo tady 6 diváků. 6. No? To je normální, ne? Když jsem měl 20, když jsem tam přišel. Ty se počítáš za víc. Počkej, jak jsi to myslel? Máš tam 25 diváků, nekecej. Kde? Na Twitch. Já nekoukal na Twitch, já koukal z okna. Ježišmarja, to je ubohej for, to je. Já jsem ti říkal, že... parapetu. Já jsem ti říkal, že dneska ze mě nic nedostanete. Že je sobota odpoledne. Tam všechno hlubu na parapetu, vej. Vole. Magda píše, vole, hele, mu se to líbilo asi.
Ale blbý vtipy táhnou. Ne, nevím, proč koktám teda u toho, no, ale to je jedno. Já nechci dělat blbý vtipy, ale prostě nikdy si nepomůžeš. Já. No já si nepomůžu někdy. Jo, tak to tady 70 metrů přede mnou. Víš co, já už mám otočený 4 roky, já mám přes 1000 hodin otočenýho videa, já prostě už nevím, co vám povídá. Já už začnu mluvit pospátku za chviličku. Ach to! Přestaň mi zaměřovat moji lišku. To je tvoje. Počkej, to je fakt tvoje. Já za ní běžím, já jako... Já jí tady... Promiň! Ježiš. Já jsem s toho nevěděl, jsi tak blízko. Jako s tou bílou... Kozorožec. To nejhorší, že jsem jí trefil. Tak pojď si ji vzít, tady leží. Jsem netrefila, neberu. Odcházím. Ale já jsem jí trefil v okamžiku, kdy ona běžela, já jsem běžel, to je dobrý, veď? Takže jsme oba běželi. A ještě brokovnicí na 60 metrů asi. Brokovnicí lišku. Mhm. Taky nemám žádnou trofej skoro. No, ano. Sval 9 zásahů. Já tady za ní jdu už asi takový kilometr, možná víc vábivý tady jako blbá. Já se oblouvám, já jsem a si... A pak přijde trakta udělat 197, tyhle. Já jsem totiž koukal na tebe a myslím si, že šlo mě 400 metrů. Tady je další, tyhle, tady je další ten, čí to no, je. To bylo 40. To je asi moje. Tohle. Tady někdo... Bifek tady má mrtvýho toho. Jsou přičtou hory. Že jsem si kvůli té lišce vytáhla stán a šla jsem si pro vábničku. Víš, já jsem idiot, já mám stán. A jak nejsem zvyklý, že ho nenosím. A teď si nebudu dávat stán, ale... Když jsem 200 metrů od budovy. Mám. No, no, to je zvyklý železná košile. Tady je vysoká koncentrace lovců, ty. A nevidím jedinýho vlka, on to tady všechno rady vystřílel. To nestačí rodit. Tady u nás byl jeden vlk. Samec. Ale samý bizon, ty. Já bych tam dal facecam, a teď jsem si uvědomil, že mám vousy od parku. Prej rady, prej říká, že prej ne, prej. Mm-hmm. Že prej je nevybil všechny. Čekaj, kam já to vlastně jdu. On je jak krysař, on je vlkař. A je na píšťalku a odvádí všechny vlky pryč. Jo počkej, já tady mám to už asi bagnutou tady tu. Oh, mě to asi tady nebude fungovat. Ne, to jsem si spadl něčím jiným. Já už jsem tady určitě byl jednou. Nějaký divný tohle. Jo jo. Já už jsem tady byl. Já tady mám bugnutý tady ten point. Já se tam prostě nedostanu. To je boží no. Bugnutý point. No, já to mám bugnutý, jo. Tady je liška. Ale ona... To je docela blbý, ale... Takže stan bude potřeba. Kde ho mám? Počkej, ho na čtyřce vlastně. Já
Já ten bod otevřel singlu během mise, jo. Tak budu muset potom singlu, no. On to půjde. Tady na mě hvízda. Já potřebuju tu vábničku hlavně. Mám někde ve skladu. Jo, tady vábničku. Je Elos. Zase. A tuhle tu nemám, no. Takže kolouška si koupíme. Kofi nám tam láme karibu jedno za druhým. Ale 795, to je pěkný. Jo, já tam musím vyhodit takhle. Abych tam potom ten stále dal zpátky. Jak vlastně jaký rinko stalo, viď? Pak nemohol. Nebo vlci. Vábení, los. Ty budou odpovídat teďka na to moje. To je samý los? Proč tady sedí losy? Je to zní hezky, ten kou nesnází. To zní hezky. Nazdar Laza Games, čau. A jo, jsem strašně rád, že pořád na tuhle tu hru chodí kolem těch 25 diváků, to je super. Jako bylo by škoda jich zahodit kvůli pár bugům, no. Tak dneska bugy mají v podstatě, dá se říct, skoro všechny. No mají, no, tak a neměli by mít, no. Mně přijde, že na to trošičku jako víš co, že oni to zneužívají. Vývojáři. Že na to jako víš co, já to řeknu, můžu to říct, že na to serou jako. Jen si tohle ulev. A vlk je kolikátka? Trojka, bych řekl. Trojka. Takže s tím Regent Magnum ho dodáš v pohodě. Jo, ta Magnumka tam je dobrá, no. Ale pak v tom DLCčku, člověče, tam spoustu zbraní, které já vůbec nevím. Já jsem si vlastně koupil dvojku i trojku Vapenpack a vůbec nevím, která zbraně, která kategorie, pak mi tam přibylo tolik zbraní najednou. Tak musíš podle nábojů, že jo? A nepoznám, která kategorie to, té zbraně, jestli je to trojka nebo... No to záleží podle toho, jaký používáš náboje. Mám taky brokovnici, mám tam tři náboje, mám tam nuly, jedničky a dvojky. Mám jednu brokovnici, že jo? Já mám taky jednu kuš a jdu na ní a mám tam troje šípek. Záleží na nábojích přece. Takže čím víc nábojů, tím menší ráže, čím méně nábojů, tím větší ráže, nebo jestli tomu mám, jak to mám rozumět? Ne, každá zbraň má určitý počet nábojů, který tam můžeš použít. Ta brokovnice má, tam používám nulový broky. Tam je to napsaný, že ten nulový brok, to je hodně broků, který mají malej dosah a malou ráži. Je takhle. Pak je tam jedničková na lišky, tam je taky víc broků. Pak mám dvojkový náboj brokový, který má jeden brok. A je to na dvojky. Aha. Takže i Jelena s tím dostane. Že? Jo. Že to není daný jako zbraní, to je daný nábojem a v té zbraní můžeš použít. Některá zbraň má, myslím, jenom třeba jeden náboj, no, tam je to jasný. Třeba ten Regent Magnum, ten má jenom jeden, no, náboj v to komoře, no. A zase teda záleží, jestli teda je ten probíjející náboj, anebo ten expanzivní, no. S tím měkkým hrotem.
ty způsobí víc škody uvnitř. No, nebo jestli prostřelí. No, s měkkým hrotem ten neprojde tak moc. No to ten na ten způsobí škodu uvnitř, no. Polymer ten proletí skrz. No, teď jo. Polymer skrz a měkký hrot. Udělá paseku ve... Paseku vevnitř. Vevnitř. No. To je zajímavé. Takže já mám vlastně na první pozici brokárnu se třema druhama broků. Na druhém mám dvojkovou pušku a na trojce mám trojkovou pušku. Ale bude noc, tyho. Vypadá to, že Rady nám to tady úplně vyčistil. Celá vlčí populace. Já jsem tady jednoho vlka slyšel. Ty kolouk nechvázi. Konečně vyškrábala do kopce. A už jsem úplně zeslábl, já už jsem nejet. Teď potřebuji maso, nemám tady ani vlka, abych se najel. To existuje nějaký seriál, ne? O tom lovcovi, jak ještě, jak ty zvířata zabijí, pak si z nich vaří jídlo. Jak se to jmenuje? Na to jsem se chtěl podívat. No, to je možná na tom Netflixu, já se na to... Ten vlk, sakra. A když jsem to hrál v singlu, tak tady bylo vlku jak blázen a teď nic. Jo, tam. Muži v černém, kdy to není špatný film. Jo, to je super, já to mám rád. Zvlášť teďka ten poslední to globální, tohle, globální hrozba, nebo jak se to jmenovalo teď. Ten novej. Nebylo to špatný. Jo, je takový seriál, čo časem jsme, jak se jmenuje. A to je vyloženě, by to bylo koncipovaný pro nás. Nazdar Veste, čau, zdravím tě. Jak se daří, divočáku? Hraješ ještě Darkest Dungeon? Ta dvojka, nevíš o tom, nevíš nějaký novinky? Když už je tady máme. Já jsem teda koukal, nic jsem nezjistil. Z toho mám strašnou obavu. A tak to možná bude dobře, třeba mě to překvapí příjemně, o to spíš. Tady dělá liška. To mi tam strašně vyhovovalo v tom Darkest Dungeon, že jsi šla do nějakých těch dungeonů a prostě si přišla zpátky. Teďka si byl nějakou dlouhou cestu, já se to úplně děsím. Aha, vlk. Super, varovné volání, jak mě může vidět. To na tím travlci neosvědčili. Kdo to tady teďka střílel, ten boom. Tak dlouho to jedem. Protože už je noc, už to jen 2 hodiny. Je utíká u tyhle ty hry. No. To je pravda. Já se vlastně... Kolem půl druhý, no. Já se vlastně nemůžu vyspat, vy. No můžeš. No já myslím, že v Mulťáku ne. V Mulťáku to jde taky. Ano, bude pro všechny jako den. Jo, tak mám dát den. Vždyť to dělal minule, vždyť to dělal minule. Já si to právě nepamatuju. Ale ano. Ty jako zakladatel serveru jedinej může. Jo, aha. Protože ovládáš čas. Dobrá, tak já jdu lehnout. Stopujete někdo něco? Ne. Hmm. Nic, já jsem tady nesil si toho vlka, ale... Tak ještě počkám chvilku, ještě tak mi napište. Noční dalekohled máš, tak já se jdu vyspat, protože my ho nemáme, tudíž by to bylo nefér. Haha. Ano, přesně tak. Mm. Já mám si se taky, ale použil jsem zatím jenom jednou. Jak by to s ním ježišmarja. To bylo rychlý. To je sluníčka najednou.
Ahoj Mufikové, děkuju za resabík, děkuju moc. To nám to teda jede krásně, jak na nový rok, tak po celý rok. Počkej, co byl nový rok? Ježišmarja, radši ne, teď já jsem upadl v koupelně. Tak co ten? Děkuji, a teď asi dneska mám facecam, protože jsem se mi rozsuchala trvalá ráno, tak jsem to radši nedával, abych to musel učesat. Ale prosím tě. Tak pár. Prosím tě, když si ten facecam na ty karetce měl. Já jsem měl na karetce facecam. Ty vado, a bylo tam něco vidět jako špatného? Ne? Nic neobvyklýho. Já se chcem si všim, že mám špinavý tričko nějak. Jsem se asi nějak pobrindal nebo co. Tak to je dobře, ještě to je černobílý. Tyjo, co je, jak? Tady jsou stopy vlka a ty tady zmizely a ostatní stopy nikam nevedou. Tak není jako to tím, že jsme je? Tam přesedali tu z té noci na den. Tady ten vlk byl, asi jo, asi to bude tím. No třeba to může být tím, že to jako přeruší, že ta zvěř se respawne nějakým způsobem. O, to je jedno, to nevadí. Tady jako vlka zatím nevidím, ale já jsem ho stejně ulovil někde jinde než tady vlka. Oba svoje, nebo tři jsem svoje vlky jsem ulovil jinde. Já jsem byla někde u vody. Já jsem byl někde v zeleném lesíku. Tu jedinou chudinku. Vypelichano. Já si pamatuju, to byla... Hrědala do toho, do boudy. To byla krásná situace, já jsem vylezl z křoví, jsem se plížil. A o vlkovi jsem... Ale možná jsem ho slyšel, že... A vlezu z křoví a podíval se... Vlci se respavli, tak rady má co. Podíval jsem se doleva a tam stál vlk a čo měl před sebe, mě si vůbec nevšímal. Tak jsem ho pohladil z boku pěkně. Čím? Půlkou. Junko mojinkaj. No. Byl to zrovna samec a byl to zlaťák hned. Poprvé. Aha, no, jistě. To tak bývá. Njuníše. Trvala jako bobr, jo. Ježiš, to si asi pleteš nějak termíny, myslíš, že trvala je bobr. My jsme všichni koukali na jedným. Kde jsou ti vlci, sakra? Já jdu asi odsud pryč, tady ani hezký to tady není. Tady ta vegetace. No, jasně, protože tam moc lidí, že? Nemáš to rád, když jsou středino víc lidí na jedném místě. To nemám rád za A, a za B tady fakt nevypadá hezky. Se půjdu podívat, jestli mě se náhodou to bouda neotevře, a když ne, tak... Tak půjdu někam jen. No, schválně se běž podívat, jestli se ti otevře, ale ona už z dálky je to, že je jakoby poloprůhledná. Teď se ještě mě nevěděl, jsem si zínul a jsem spok mikrofon. Hlaváčku neotravuje, furt otravuje, to je... Jaký hlaváček? Hlaváč, praktikant hlaváček, právě to. Četu. Jo, otravuje. Hele, další, tady je bůh, pět se tady. Zabanuje ho. Teď co? Ať loví. Ne, myslím povrníka výbečně, jo, ani Radyho, myslím prostě. Co hlaváčka. Ty, nic? By se mohl hlaváčko i ban, tam by koukal. No, furt tam píše, než jste zde vítáni. Silver. Jaký pirát, ne, Silver? Silver.
Slyším. Já ho vidím. Losici. Když se k němu vid skáká. Já už jsem od všech daleko, to je parádní kusy. Parovné volání karibu. Jo, oni jsou tady, už je vidím. Tady je 30 diváků, to není norma. Tady stalo se něco. A co je na tím divný? Co? Jsi štrachta, no. Streamer, youtuber. Veď, to je, veď. To jsem to dotáhl, tyjo. V 45 letech takovýhle funkce. To jsem měl dělat 20, a ne 45. 20 je člověk odpočatej. Nemusí chodit do práce v podstatě. Píská si, může hrát do rána klidně. A teďka já hraju 3 hodiny a jsem spuchlej, jak kdybych 14 hodin tahal uhlí na zádech. To jezero zase musím celý obcházet. To je zase tady nepříjemný, veď? Kdyby se to aspoň v té hře dalo plavat. Na to vývojáři trochu nemysleli. Nebo loď tady měli dát aspoň. Veď, až by za ní platil. No. Třeba 10 000 za převod. Tak víš co, ale peněz ne. Máš dost, tak... Tak já jo, no. Tisícovku, že jo, za no, to by bylo takový rozumný. No určitě jo. Když už byste věděl, co s penězma, tak by se 50krát přivez tam a zpátky a... No je to. No to by ses mohl vezet celý den, horníku. No já jo, no. Asi budu muset koupit další tu síň. S těma jo na ty úlovky, protože už mám skoro plný. Víte, já... telefone, mě budou psát děti. Oni jsou... Pití a to je karibu. Jedno. Jednička. Jsou samice všecko. Já jsem sem lézl to spálení, že tady není živáčka vůbec. Místo, aby se příroda regenerovala a pobylo se tady spousta zveře... Zveře. Zveře dveře. Tak... Tak je tady prd. Já tady mám karibu. Pěkný. Dostali tam jsou parou. Trojkovej karibu. Jí znalci, ty. My se mohli vyrazit někam do lesa. Píš do zoologický. By čuměli asi myslivci, kdybych tam chodil mezi nimi a říkali, tam je ta srnka, to je dvojka srnka, ta je pěkná. Oni mi řekli, co to je za vola, ty, jaká dvojka. No, ty karibu se zrna u... Za A bych si vzal tady tu trojkovou pušku, co bych dostal strašně moc přes zubu, protože bych s ní vystřelil ten zpětný ráz, by mě otočil hlavou dolů. Bylo strašně pušku na slony. No. Si pamatuju, když jsem poprvé střílel ze samopalu na voni, tak jsem dostal takovou facku, že se nevěděl čí jsem. Ty jsi střílel ze samopalu? To si piš. To je zajímavý. Není, tak to bylo běžný na vojně. Jo, takhle. Tam se jezdil na střelby, že jo? Bylo povinný. To jo. Naštěstí mám modrou knížku, takže jo. Tak aspoň jsem si to vyzkoušel. No tak je pravda. To člověk nic nedal. Nejlepší, když nám tam během střelby jezdil traktorista. To bylo vtipný.
Jo, jo, jo. Jo, tady byl vlk. Když jsi nastřílel, šel jsi na odpustky, no. Já jsem pušťák, no. Další vlk. Teď za horizontem potkám mlka, tak nebudu vědět, co mám dělat dřív. No já tu ten na jednoho mám. Sice ho jenom stopuju, ani nevím, jestli to má smysl za ním chodit, když nevím, jestli tady byl před nějakou dobou nebo teď. Hmm. 64 až 77 kilo. Tak popky, výborně, tak mi řekněte. Prozraďte mi. Velmi čerstvé. Wow, no výborně. Super. Jdeme na vlka. Jo, tady je opravdu úplně prázdno. Voda odevřít nejde. Jsem říkal při tom prvním streamu, jak se dneska v těch obchodech. A všude měli úplně vyrabováno. Lidi jsem říkal, teď už je takový jižní po Silvestru, jo, po těch svácích. Oni nemají nikde nic. To. A do prdele. Vlci. Máš být radost a nebejt spuchlej z toho. A ono jich to víc, ale. No teď vždycky oni nějaké chodějí, no. Tak vlci jsou smečkový, že jo? Nemůžeš chtít potkat nějakýho chudáka, jednoho osamělýho. Mě zabije. Stane se. Co by tě zabíjel? Od čeho máš pušku? Týlej! Jasně, ale jsou tady tři! Třikrát vystřel! Jo, třikrát vystřel, my ti poradíme. A nebo dvakrát, ale musíš aspoň jednou zabít oba. To je vytýska taky to, srazovok. A jo, vytýska taky srazovok. A ty, ježiš, mám, to jsou nějaký srážeči tady. Prdík! Ty vedo... My tady všichni střílíme. Ale zabil jsem dva, ale. Zabil no tak vidíš dva. To. No vidíš, šikulka. Ale dva mě zabili. 200 metrů. Dobrý. Byli čtyři, no. Tak jako... Hele, od si ulovili diamantovýho horníka, hele, to bude mít radost ve smečce. Hlavní voz do baboudy. Na co s ním bylo toho? Doupěte. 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 To já vůbec nevím. A se teď jsem se začal bát od té doby, jak vás tady vidím stražený. A vidíš, ale já teď vůbec nevím, kde jsem... Tak tam bude. Já vůbec nevím, kde jsem, kde to bylo, kde jsem byl. Já jsem se nedělal na mapu, točíš, kde jsem. To máš trochu blbý. Vůbec nevím. A jsem si tady vydobil novou cestičku, objevitelskou, ale... Tady nic prostě není, ani zvěř sem nechodí, se bojí, že tady něco stane. No to je Twin Peaks asi. Oh. Jo. No tak. Tak jo. Tak dík. Mám tam dva mrtví, měli by tam být dva. Já bych nějak šplouchat v žaludku. A to mě taky šplouchá už celou tu dobu. Teď je na záchod. Tak pojď. Začíná nám tady padat sníh. Já sice mám vlky, ale mám špatně vítr, mám ho v zádech. Je špatně. A hlavně překonat hranici 813 bodů nebude žádná sranda, přátelé. To je skutečná výzva, Rady nasadil příčku velice vysoko. Jen s obtížemi se nám bude tento rekord překonávat. Naše upocené výsledky, vlastně žádné výsledky, protože nikdo jiný vlastně vlka ne. Na mužce horníka.
Jo, horník má dva kusy, vej, tak se pak přihlaš, až to budeš mít bodově, aby jsme viděli. No, čekám na to, až mě rady nastaví ten stan už tam. Já tě měla na mužce, byl jsi na dohled. Aha. Je to výborně, super. Tak díky. Že já ten stan nevidím, to je právě ten problém. Jo, tady ho, jo, aha. Jo, on je až tady. OK. Boom. Tak. Romane, prosím tě, budeš to mě do toho úterka hotový? Asi jo. Jo? Ale věc má 760, to taky napíšu, aby jsme měli druhé a třetí místo. Ready. Toto je, toto není můj. Takže jak tomu musím napsat ještě doklad, víš? Horník má 582. Ale já napíšu dopředu. Já jsem tady měl kde 1090 máš, jo? Teda nejvíc. Dobře, to má rady. Rady, jo, tak bohužel. No. Tady to není poznat vůbec. Já teďka cítím velké napětí, protože jsem slyšel vlka. 831, pozor, tak horník je první v tuhle chvíli. Tak hele, to jsi... říkal, já to říkal. To jsi jako vždycky první. Ani neposlouchá, že se říká. Tady jsou, už je mám, tady jsou. Dělá jakože nic. Ne, toto není, to není můj. Můžu trošku otevřít okno? To je jedno, ty se vždycky přijdeš vždycky. No, no, tak to si musíš umět, ale... Mě to půjčí. Jo. Ne, počkat, tam je nějaký, teďka jsem tam viděl v tom chatu nějaké pochybnosti. Čí to byla ta... Máš tady hrozný vzduch. Babičko, dobrý den. Čí to bylo teda, ta 831? Čí to bylo? Ať jsme korektní. Jak to teďka bývá zvykem? Podívej se, jak jsem to krásně hodila. To se mě nikdy nepodařilo. A ještě tady musel být minimálně jeden. Hodně jste tvoje ta 831, jo? To je jako... Bude někdo hovořit tady? Já nevím, já nemůžu soudit. Je to jedno, já to napíšu komu, třeba sobě, mě to je úplně jedno. Kdo jsou ty? Jsem tady měl jenom jednoho vlka, když jsem musel zabít ještě dalších. Halo, Horně, jste tvůj vlk nebo čí to je vlk teda? Ještě přece musel být. Nebo neslyší, nebo dělá, že neslyší? Dva jsem trefil, určitě. Kde je ten druhej? Hrady to bere v klidu, ale komunikace na nula. Dobrý, nic, já to řešit nebudu. Sakra, kde je ten vlk? Ten druhý, tady ještě měl být jeden, kterého jsem měl říkat, že jsem zabil jenom jednoho. Já vím. No to je jedno. Asi jsem zabil ještě jednoho. No, nic. Ta jedna vlčice obkroužila a zase zdrhla. Kdyby byla kolem mě. Okna.
nekecej. Teď jsi má dalšího vlka, ale ten je slabší než ten předtím. Já jsem měl taky stříbr nějaká jedno. Ty ostatní se mě nepřičtou, to se přičtou tomu, kdo je ulovil. I když to lutnu já, tak stejně. No jo, ale my to potřebujeme kvůli tomu našemu, kvůli té naší výzvě. Jestli teda ta osmistovka byla tvoje nebo Radliho? Ne, Radliho byla. Radliho, dobře. Takže ty jsi měl kolikátku největší? Ježišmarja, počkat. No to jsem se na to ptal, vy jste mě jaksi ignorovali. Já jsem měl 748. 748, což byl skoro zlatý, no. To byl ten jeden můj jedinej. Radli tam vybil ty zbyly, co tam... Takže stále vede Rady s 831. Druhý je Vic a třetí je Hornis. A já nemám ještě nic, tak. Jurýka taky nic. A je tady ještě teda Kofi někde nebo už lidi? Kaš. Já ani Kofi tady je ještě a ten ani nevím, jestli teda něco ulovil. Ne, jsem to nepřehlíd. To je výhoda toho, když jsme na diskotu, že se o tom dá povídat, ale... 256. Vlk. Něco tady je poblíž mě. Jo, tady je nějaká skvrna. Míra krvácení. Někdo tady střelil karibu. Ježiš, já slyš, já nechci liško. Nevolej na mě. Nazdar kosy, čau. Wow, vidíš, 6-7, wow. A rovné volání los. Tak ten vlok mě člověče nadběh. Aha jo, ty jsi ho našel jo. To bude asi ten. Kdo je druhej? Ty jsi druhej, Vici. Máš 760. Zatím, jestli teďka uvidíme, jestli tam teďka něco se bere horní. Tam má ještě vlka. Evidentně no. Podle toho rozhovoru v chatu. Jak dlouho hrajeme? Přes 2 hodiny už. Jo, no. No, jsme hráli 4, mimochodem. Tak tam zůstaň chvilku. Já tam doběhnu a pojám si, jestli to byl můj. O, Liško, nech mě bejt. Já nechci Lišku. Já taky ty lišky moc ne to. Moc plachý. Nestůj a pojď. Nestůj a pojď. Čověče, já jsem koupila sáčky. Výborně, to potřebovali. A já to nemůžu. A počkej, já to nemůžu. Tady máš nůžky. Nepotřebuji. Jo, proč to zabalujou takovým... Já se tam taky nedostím. Proč to, no?
Tak vidíte příjemné zájemkyně, že horník je velice šikovný člověk, poradil si s otevíráním obalů. To je to. Což není žádná sranda dneska, pozor. A strašně bylo babičku. Má bylo babičku taky ještě k tomu. O, pohodářku, to je slyšet na první poslech. Tak těžím. Jestli tě zima, tak si ho počkal hodku. Starostlivou taky. Velmi. Já to, který ti Miki jistí, toto tě mám vyprat. Ale ne, nepotřebuji. No tak. Vyť to smrtí potem. Ježišmarja, vypni ten mikrofon radši. To. Abych dneskrát usnul. O, je to můj ten vlk. Je to můj stříbrňák, ale bohužel. Ale je to osmička, mýtická. Jo, tak to je škoda teda. 645. To je škoda, že se teda že nebyla líp trefena. Já tady lákám všechny vlky v okolí a evidentně jsem použil asi špatnou vábničku jako odpuzovačku. No, tak to byla škoda. To byla osmička, takže to mohl být zlatý, kdybych ho dobře trefil. Já si nic dělat. No, to mohlo být, no. To mohl být zlatáček pěkný. No tak, když tam na mě byly čtyři, no tak... Jo, tak ček, to je v presu, to já znám. Ani nedokážu zamířit pořádně, když... Kdyby ho vydal na větší budíte. Vzdálenost, tak jako jsem ho schopný trefit s přesností, ale... Takhle. Když se na mě vyhrknou ve štěrech, tak... Ach jo. Další los, tyhle, tamhle někdo zabil losa, nechal ho tam. Karibu flekaté je tady vidím. Já teď jdu úplně prázdnou krajinou, to je skutečný. Nikde napodobně. Nic. Přestala se mi to líbit. Je opět divácky velice přitažlivý stream. V 10 hodů na vlka jsem se dostala do míst, kde není ani pár, tam mám nejmenší skóre. Jí, Edžiu! Já jsem třetí odzadu, ježišmarja, tam nic nemám. Tady třetí odzadu. Nebo čtvrtý odpředu. to bída, no. On by to chtěl být odhalený škrty pointy, kde ty zvířata odpočívají a to... Na rovné volání liška. Nemám 300 hodin. Já sám nevím kolik mám, já mám přes 200, ale nevím kolik. Toto hraju jenom pravidelně dvakrát do týdne. Nikdy v multiplání to hraju třikrát, no tak... Kofi pěkně lišku. Lišky se špatně chytají, no a občas se stane, že ti vleze pod nohy přímo. Tak je to fajn. Roman píše, že když jdeš čtyřkolkou, tak vidíš stop hodně, no jinak nejdeš nic, když jdeš pěšky. A tak je to spíšeme. Takhle, když neznáš ty místa, kde Kantazir schodí, v kolik hodin, tak je to pochopitelně random. A máš smolu, tak zrovna trefíš na oblast, kde ty zvířata prostě nejsou, no. Tu konkrétní dobu, to znamená, že v tuhle dobu tam nechoďte v 8 ráno. Ta zvěř se furt pohybuje. V nějakých kruzích nebo trasovištích tam a zpátky a... Ale tady je výhoda aspoň v tom, že tady v té hře, že tady máte aspoň co objevovat.
je pravda. No, to můžeš singlu. Líst. A ne, tak myslím v tom singlu, no, takže vlezeš si na tu a věž a projdeš si ty, no. Projdeš ty, si ty památnosti a... Teď tam teda jsou schovaný ještě ty parohy, nebo na kterých mapách jsou schovaný ty věci a la parohy a tak dále. Ty bílý, medvědka tam určitě jsou. A ještě v jedný zelený. Když bych to řekl jako odborně. Počkej, v Evropě? V Evropě myslím, že jo? To taky jo, parušky. V Evropě, jo. Já mám taky tuším, no. Potom taky můžete pátrat, to většinou bývá na místech, které jsou něčím typická. Nebo spíš atypická. Takže tady karibu šel do vody a tam musíš hrát krokodýl. Tak zabij krokodýla, rozpárej ho a budeš mít diamantovou... Velkou. Karibu. Nechci. Krokodýla bych se vyfotila. Asi lidu zase teda na věž, tady evidentně nic není, takže... Tady nebudu hrotit. Vidíte, že nám tady padá, že se dynamicky mění ten povrch. To je docela fajn, to se jim povedlo. Já se popoběhnu. Los evropský, to já tak já strašně rád lovím. Proč? Já, protože z začátku jsme měli slabý zbraně a když jsem střelil, tak to prostě honil po půlce mapy a... To nemělo to smysl, no. Teď sice mám tu trojku, ale... Ani tak to není jistota. A ještě jdu po větru, tak to je boží. Máme nahoře to něco? To je strom. Já teď tam krásný rozlet, ale... Máme to něco je, nebo co to je? Čtyřka karibu, wow. No tak to je dobré, to je mohl být diamantáček, ne čtyřka? Ale ne, tomu nevěřím. To bude diamanták čtyřka. Pořádně ho tref a uvidíš. To je takový rozhled a tady nic nikde není vidět. Přijde jak v Africe. Ani pytláka tady nevidím. Moc daleko je. Tady už jsou parohy a mince. Jo, vlastně i mince jsme sbírali, viď? Někde sebral. Nějaký tý zřícenině. Dostal. To dostal. No, ráno dostal. Ten jo, takhle. Ten karibu. Jo. A utíká si klidně dál. To je blbý, když spadne hodnocení. Nedá se nic dělat. Já už jsem vlastně jednoho diamanta jednou už dostal. Karibu. Mám vlastně 4, to je pravda. 4 mám. Ale v jedné hře jsem chytl 4. Jako to už je co říct. Tak. Jdeme. Teď jsem zahlít vlky, ale vypadá to, že už jsou pryč. Bude více 200 metrů. No. To vypít, prosím tě, a je tam mají pár těch. To je prázdný, jo? To nech tady, není to prázdný, nech to tam, prosím. No to nedílej, radši to vypí, jak to můžu mít.
Až není mít i nádobí. Krásný. Mají nějaké odpočívadlo. Mám toho karibu, on nakonec spadl. Ale já si myslím, že z toho moc nebude. Z 379,1. 616, no stříbr nějaké to. Kam se ho dostal, aha. Břetyně a loketní kost. A je takovej ten strakatej, bílo-šedej. To mě docela mrzí, ale já si ho uložím. Je to škoda, ale uložím si ho. No to je na tom lovení nejkrásnější, když číháte na tu zvěř, pronásledujete jí. A teď víte o tom, že tady někde v tomhletom hlubokém porostu je. A je vlastně fajn, že ta grafika vypadá, jak vypadá. Když si vzpomeneš, veď horně, jsi na ty starý simulátory. Tam ta zvěř vyčnívala v podstatě. Já jsem, dá se říct, dělal stream o tom, jak jsem... Nějakým způsobem, na kterých helloveckých hrách jsem začínal. A tak jsem se vracel i k tým starým, ten design a různý obrázky jsem scháněl a ve streamu jsem to tak nějak připomínal. A myslím si teda podle mě, že ty hry jako takový, ty lovecký konkrétně, prošly velkou změnou, jako hodně. Jo, určitě. A já když si pamatuju, že jsem začal na Deer Hunter 2005 season, vlastně taky nějaké americké mapě. To bylo tehdy pro mě hodně cená hra, protože se nedala u nás sehnat a já jsem jako jediný sehnal ve starých hrách tehda v jakýmsi kamenným obchodě uměli úplně dole v takovým tom výprodeji ošutělej obal, to mělo všecko prostě úplně napotrhaný, ale sehnal jsem ji a byl to v originále. O to větší cenu to pro mě má, když to mám. Ale na Windowsu 10 už bych to asi týka nerozjel, no. To nejspíš ne. Ne, že by to bylo podmínkou, ale... Co my víme, třeba přijde ještě do budoucna nějaký lepší simulátor. Tak, tady určitě je co dohánět. Tak samozřejmě, určitě asi. Ne, my si to dělají schválně, aby třeba nepropadly nějaký skepsy a pak se nespáchali sévraždu, ale... Měli furt co dělat, ale je tady co dohánět. Jako určitě to není jak v klasickém Hunterovi, tam v tom, co je teďka na Steamu free to play, jakože si tam člověk musí platit za to, aby si mohl ulovit víc druhů zvířat. Jako to je takový, já nevím, no. Zdá se mě to... Já na jednu stranu chápu, že oni potřebují někde získat peníze nějaký a... aby to ufinancovalo ten provoz a celkově jako tak, ty vole, medvěd. Ne. Nevím, co to je. Člověk by pochopil, kdyby k tomu dali DL, ty vole, no. Ale, tady se likvidují vlci. Kam vys fik. A varovné volání karibu zase další. Ale tohle ten systém třeba funguje, lidi platí jako prdlí. Jako těch... jo, já to na jednu stranu ten styl s tím třeba bych pochopil, že tam si ta lidi nakoupí DLCčka, nevím co všeckýho.
A jakmile si to nakoupíš, tak v podstatě už to máš, tu hru, a už o to nemůžeš přijít, ale platí to měsíčně pořád, nevím, no. Jsem si ESO, jede pořád, Final Fantasy, ten multiák. A to v Exile, to je takový extrém, protože ty nechtějí vůbec nic po nikom. A já sám jsem tam utratil možná 30 euro, jenom za ty blbůstky kolem, a to jsem toho moc nekupoval. A těch věcí, co tam můžeš koupit, tam je strašný hafo. ESO platíš taky 15 euro měsíčně, aby si zahrál celou hru. To samý Final Fantasy, taky 15 euro měsíčně. Ale pak máš takovýho obsahu, že nemusíš nic jinýho hrát. Už tady třeba by se o Hunterovi říct třeba nedalo, že bys to hrál celý den a furt dokola. To ne, prostě... bohužel ta hra to má udělaný tak, že prostě do nekonečna se dá hrát, ale nedá se hrát dlouho jako. Když to hraješ jednou dvakrát do týdne, tak chceš rád, že seš rád. A když to hraje pak člověk díl, tak už to potom tak nějak už moc nebaví, tak omrzí to pak. Proto já to hraju jenom tak dvakrát týdně, protože... Protože tady nemáš motivaci, že? Oni sází na to, že ti tam vytvoří motivaci silnou, abys to hrál dál. Mám velká. Nikdo motivaci žádný. Je tam ten klub, že jo? Hunting Club, ale... To zase taková motivace není, přímě na to ani nekoukám většinou. Druhý vlk. Takže jsem dostal dva vlky. Tak jsem zvědavý, jestli jeden z toho aspoň bude stát za to. Strašnou motivací jsou balíčky. Otvírání truhel, balíčku, to je prostě úžasný pocit. Tak. První stříbrňák. 600 bodů. Škoda ho. Je to trojka, no, tak co bych taky čekal. A druhý je... Zlatej! 852, haha! A je to tady. Co je tady? 852. To tam píšu. Takže horníke, první, druhý je Rady a třetí je Vic. A já jsem ještě vlka neviděl. Teda viděl, ale... Pojď tady, hele. Já jenom ve stopách. Tady ke mně. Já teď tady sleduju smečku vlků, ale prostě jdou jenom ode mě a prostě nemám šanci je takhle dohnat. Tady ještě je. Tady je vlčice jedna, tak se mu zdehla. Ty mě jsou přežraný, protože na lákání se neozývají. Vlastně se posnil, až tady potkám teďka pod stromem a sežerou mě. To stačí, když už slyšíš takový jak kdyby vrčení. To jsem slyšel v té španělské mapě, jak je tam přepadli. Fakt? Víš, jsi u toho byl? Jsem úplně šílel u toho. Tam napadli tři vlci. Jo, to jak jsi říkal, jak se dává dalekohle dolů. Jo, přesně. No. Aha. Jsem to měl prochopně přebindovaný a zapomněl jsem na to, jak jsem to měl nastavený. A jej, vyc nám padl bezvědomí po třech hodinách streamování. Já skákal asi z vejšky. A nebo se utopil ve vodě. Se utopil, když padneš do bezvědomí, tak se utopíš. Jo, to je utopení, aha. Jo, má problémy s gravitací, ne? Když spadneš z výšky, tak jo. Aha. Prohrál souboj s gravitací. Jo. A tady mám samičku a samce vlky. Ale prostě mě na mě kašlou a běžej pryč. Už mě bolí za krkem. Tyhle. To byl zase lákne, tady tohleto. A jsem vystřelil po karibu, ty vado, a ne vůbec... Jako, měřil jsem přímo na něj jako a vůbec žádný zásah, nic, předtím mu to muselo projít koutilem skrz. Jo. No, ty vole. No, no tak, vlastně. Lákno. Ne, já jsem určitě vystřel, určitě se tam zaprášilo kolem něj, ale...
Ale krev nikde nic, jako kdyby ho nepřišel. Ne, tak to je jedno. Já z toho nedělám vědu. Nazdar šibito, čau. 192 000. Ježiš. No, tak budu. Dneska zjevně na vlky teda. Tady jsou ale vlci. Tady u mě. A tak hele, minule jsem to nastřílel, že jsem nevěděl co s tím. Ano. Tady je vlčice. Ne, každý den je posvícení. Přesně tak. Aspoň vím, kudy mám, odkud do nich chodí. Já obavu, že já jdu takovou tou rychlou pomalou chůzí a jestli ten blok má vyšší rank, tak on mě prostě slyší, že jo? Oni jsou citlivější. Ty mítičtí a td. No já jsem měl, nevím co to bylo. Nepodíval jsem se bohužel. To byl, ale pokud byl zlatý, tak to musela být aspoň osmička minimálně. No právě, oni jsou takový jako chytřejší, se dá říct v vozovkách. Nejhorší je teda od té doby se neměl vůbec nic. Jo vlastně jo, tohoto losa, tu samici, losici. Vábení je, tady něco kňučelo. Tak jsem jednoho zase našel, ale bude to ona. Já mám dojem, že samice asi být zlatá nemůže. To bude mít asi menší. Já nevím, jak je to ušelem s trofejí samec samice. Že samci nemají žádnou výraznou trofej, že jo? Ale hodnost, jsou... lepka. Tam je ta lepka, hodnost, jasně no. Takže samci zase by měli být lepší, no. Ale asi nemyslím si, že jako výrazně víc, ale určitě je lepší výsledek, no. Já ho zkusím přilákat. Tak tady jsou matoucí stopy, to je v prčici. A diváci nezumlávají, i přesto, že nepřináším žádný šokující obsah. Kofi, když možná trošku šokující, ano. Tři lidi nám odešli, takže jsme tady zůstali. Jo, už jste pryč. Buď jim to spadlo, anebo záměrně odešli. Téhle té hry se bohužel občas někdy stane, že spadne, no. Teďka dneska dvakrát jsem byla přihlašila. Aha. Já vždycky mám strach z toho, že to je vždycky mým počítačem, že prostě... A evidentně asi ne, no. Ty to rozdělil náhodně. Za odměnu. Tak jako tak zatím rozhodně jsi na prvním, Reddy byl na druhém a Vic byl na třetím. Hezká skóre. A já ty bloky asi kašlu, protože tady budu chodit 3 hodiny a nenajdu je stejně. Třeba se ozve. Mě fascinuje. Ramone, co budeš? To evidentně pohybují rychleji než já a to směrem ode mě. Tý mé přímce, takže já prostě v životě nedožil. Jakom já to nezběžím? Liška, to mě nezajímáš. Jo, běžím dobře. Lubí kolik teďka?
Ty schválně podíval, kolik to hraje hráčů teďka v tuhle chvíli třeba. Tady tisíce hráčů, ne? To si myslím, že ne. A mě to hraje 4000 hráčů teď v tuhle chvíli. Jak na Twitchi? Ne, na Twitchi, na Steamu. Wow. To je dobrý, to je slušný. To je hezký, to je pěkný číslo. To nemá spousta karetních her? No, to teda rozhodně ne. Aby se dívali na Fiery a takovýhle hry, jak ty mají kolem 200-300 hráčů. Bábení los. To je pěkný, pardon. No tak dneska budu bez vlka teda. Velice špatné skóre. Po 3 hodinách. 19.33, no a stává se to. No minule jsem měl přes 10 000. Ty to máš skoro 10, viď? Ty to máš 10 už skoro. Liška, proč vždycky se ozve liška, když ji nepotřebuju? Ty se ozývají pořád, to je výsměch. Liška, já si půjdu asi lehnout ještě. No. Zahrajeme si něco se zombíkama, ne? Ne. Proč ne? Protože je sobota. Tak ne, to máš pravdu, no tak jo. Stoborů získaný zkušeností. Za objevení. Čeho? Kdybych věděl, tady té věže pozorovat. Aha. Tak to potom jo. Tady najednou vlci se tady zbláznili. No. Nechte mě bej, dneska na vás nemám náladu. Lákám vás, lábničku mám. Nejvíc vlku jsem ulovil, když stranil lábničku. Ale z toho se nedá nic vyvodit. Nějaký blázen tady ještě streamuje? Ty v českých luzích a hájích. Tak já se posunu sem. Páně, jdu podívat. Kadargu taky streamuje. Mordero, podívej, malý bobr. Velký bobr. Case taky streamuje. Case se do toho teda pustil. Jak se z diváka stane streamer, by mohl napsat knížku, nebo já? No mi dokonce pomáhala i s úvodní obrazovkou. No vidíš.
na Huntra, víš. Jsem dostal k Vánocům od něho jako dárek. Čtyři hodiny to předělal. Já jsem dostal taky od Juríka od Heaka, jsem dostal dárek. Jo, Heak, já jsem jenom komandoval. No tak to je právě ta nejdůležitější práce, to moc dobře sama víš. Ono je spousta lidí, kteří by ti v tohleto udělali, viď, a pomohli ti v tom. Ale já se vždycky rád dělám sám většinou, no. Ale tohle bylo hezký, no. Tam musel ustoupit ze svých zlozvyků. Jak to? Máš nějaké zlozvyky? Já mám tisíce zlozvyků. A to bych do tebe neřekl. Váš po ránu. Aha. A no, taky mám po ránu zlozvyk, zůstat ještě v posteli. Teď no, to je hrozný zlozvyk. Se mi nechce z postele, ale... To znám. To znám i u sebe. Já jsem dostal opět pocitově do situace, kdy si uvědomuji, že když hraju za kamerou tuhle tu hru, tak se mi daří podstatně lépe, než když to hraju tak na stream. To mi to taky občas přijde. Když hraju sám multiklání, tak to není ono, jako když streamuju, ale prostě to, když ve streamu mám tak někdy takový dny, kdy hry, kdy vlastně netrefím vůbec nic. Nebo jedno, dvě zvířata, to tak. A jo, tak je to ona, je teď víš s těma vlkama, byli jsme na stejné lokaci a Jurika ani já jsme netrefili ani jednoho. Ani nepotkali v podstatě. A teda tu no. Samici jednu. No my jsme, já jsem potkal 4, 102 mě zabili. No, co to tady je? Zase los, ty vole. No, taky ti se losy pěkně štvou, vi? To ale nemusí být skoro všude, ty vole, no. Já je teda pravda, že ten, co jsem ho měl, co ho mám doma, v tom zvoudě, tak ten mi udělal teda radost obrovskou. Měl jsi nějakého zlatýho, já teda ještě ne. No ten má parohy, že se nich normálně můžeš lehnout. Ten má snad přes 2 metry parohy široký. Ty vole. Tam můžeš kouknout no. Ke mně, je tam ve stupní hale. Já se tam na něho musím mrknout. No, protože... já pak ještě až skončíme, tak se podívám stejně do boudy. Já tam nahážu ty... Tak to ještě streamnu. Tady si vyfotím tu scenérii z Musku jako vždycky. Nebo tady z toho mola, ne z Musku. Aha, ta loď asi už nepojede. Já zakopaná, tyjo, v tý... Bábení Karibu. Tak, yukonská fotka z mola. Aha. Došlo k něčemu. Ježiš, jak mě může vidět, ty varo? No přátelé, hele, já si budu končit. Já začínám brát krční páteř a... Já bych si to zablokoval úplně. Ty varo, jak... Tak jako tak máme krásný 3 hodiny. Tady v té úžasné hře strávili jsme to tady jako malinu. Tak a máš to. A příště zase můžeme dát s nějakou jinou výzvou. Tak co, souhlas? Nebo jste nastoupili no, něčemu ještě? Počkej, já si tady ještě ve seberu, lootnu si. Ale tak jako tak to ukončí, protože stejně máte jo, ještě 10 minut na to, aby se tam vypořádali, co potřebujete. Nic. Já se podívám do té boudy mojí. Nahážu tam ty zlatáčky. Měj se pěkně. Vítěze máme jasný, taky se díky. Mějte pěkně, hezky. Hezky se vyřaď v zoo. Počkej, já se asi nedostanu do toho, jo? Do boudy. Do hlavní nabídky.
Podíváme se na, to, na toho mýho losáka, ten nemá nádherný paruží. To, když jsem viděl, jak tam, jak se nemůže dostat mezi dva stromy, tak... Říkal, ten musí být můj. Trofejní boud. Boudy přátel. A já nevím, jestli to, to možná ani zlaťák není, nebo je? Hele, mě to spadlo. Wow, teď přijdu o safe. Oh, teď to přijde, hele. Je to taky zbuch. Podívat do boudy, svojí, po x letech. Já si dokouknu k tobě, teda. Aha, mě to taky spadlo, taky. Tak není nějaký update? Takže hromadnej pád. To si neporadili s gravitací, asi herní. Nevím, co jim to blbne, proč to prostě. To vypadá, že to je něco těžšího, protože ani na Steamu to nehlásí. Hmm. Ne, ono se to totiž musí, před tím spuštění tu hru totiž musíš nechat se, víš, chvilku. A pak teprve můžeš to... No to já říkám v práci furt, že mě musí nechat chvilku po ránu. Pak teprve můžu jít hrát. Můžu jít něco dělat. Mně to nejde vůbec, no, tak to je jedno. Já už jedu, já už jsem vevnitř. Mě můžu nás asi tady s tím, jak... Podívám se teda na tu boudu. Snad. Do boudy. No, pořád na ten jelení trus hledám pořád v tom. Jo, ale tam přibyla africká bouda. No, to nevíš. Dávno. Jo, tak to vůbec nevím. Dávno. Ale koupenový teda nemám. Nejde to pojmenovat, že ne, ta bouda. Nejde, no to jsou šulíni. Zrovna to bych jako změnil, nebo tam přidal. Napíšu si tam jeleni, nebo tam mít samý jeleny, protože to hraje už 400-500 hodin. A chci mít pojmenovaný boudy, aby se v tom vyznal. A ne, abych tam měl papír u počítače napsal. Bouda číslo 1 jeleni, bouda číslo 2 žáby. Vidíš toho losa, jo? Vidíš se na něj. Počkej, já si musím mrknout, jak mě to hapalo, tak to musím jít znovu. To je prostě prasárna, tenhle ten los. A je to zlaťák teda, je to zlaťák. 15.8. jsem ho chytil. Hore 880. Trachta Spring. Ten je zlej. Se podíváš z vrchu ještě tam. No má do toho paroží skočím, ale hnu si tam. Oh, Ježíši Kriste. Ten je, veď. Ten je sladkej. Tak to je masakr. Měj se tam si normálně lehnu do toho. Ježiši Kriste. Tak by se vedete dvojlůžko totiž. Ty vado. No, ten se povedl. No. Ten se sakra povedl, jo. A člověče, tady ten pakunží haný, to je moc pěkný tady. Jo, tenhle ten má hezkou barvu, viď? No tak ty, já jsem jdu vyházet teďka ty ostatní, co tady mám. Ty zajíce, koukám se tady, dívám. Já tady je ten vlk, ten zlatý, no. Ale vypadá jak medvěd, tyjo, to je fakt... Tehnali, ne, trošku? Tak já se jdu štěpat k sobě. Tam takhle věcí. Jasnej. Tak já se pám do své boudy. A přidám si tam toho vlka. Tady si nám kozorožce španělského teda, toho mám taky zlaťáčka. No, já jsem na 916 bodů nedávno. Skoro diamant, tyhle. To je škoda, že nebyl. A má pěkný roj, no. 70 cm. A tady mám jediný... 4 diamanty, vlastně 4 karibu diamant a srnce diamantovýho. 270 za skóre měl. To je to nejvyšší, co může ve hře mít. Kolik? 272, což jim, že má největší. Na
Na Wikipedii, myslím, to bylo napsané 272. Mám tady i uloženýho toho bílého kozorožce, toho, co jsem díky vám ulovil. Tu samici. Mhm. Však... je možno se podívat, jak, kolik mě tady přibylo všemožných věcí. Jo, taky se podíváme. Podíváme se diváci k horníkovi, jo? Ježišmarja! Co? Tak schválně, na to se podívám. Počkej, já tady ještě umístím pár... pár těch. Já potřebuji, já tady mám totiž plný inventář trofejí, takže já to musím vybouchat. Takže vypreparovat 1040, dobře. Vypreparovat. Počkej, kam toho vlka mám dát, ty on? A co tady to znamená, ty matatové výstavky z více trofejí? No to jsou, hele, to jsou, když si koupíš to DLCčko s tou africkou tou, tak tam si, když si ulovíš potřebný druh zvířete, víte, aha, prostě tam, jak je to potřeba, tak ti to udělá takovou... to je pěkný, ale... No, ale to si musíš koupit. Já to teda nemám. Já bych se přiznal, já jsem si to nekoupoval, protože já... Ježiš, to jmenuje to DLCčko. Ježiš, ta savana něco, no... Jako ta mapa, savana. No, je i... Já bych se musel pát do toho... Počkej, já se musím pát do, teda do toho Steamu. Já si to nepamatuju, jak se to jmenuje. Los evropský, a ten je malinký. Bizon. Pakuň žíhaný. 5660. To je skvělý ten. Jmenuje se to DLCčko Saseka Safari Trophy Lodge. Jo. To se mi líbí, ale... Na 4 eura. Na 4 eura, jo. No, tak to už se mi to nelíbí teda. Tak. Ty zlaťáky vypreparuju všechny, ale zase budu bez peněz. Měl jsem 66 tisíc, už mám 20 jenom a ještě dva kousky. 7 tisíc, hele, los. Tak. 7 300, mám 6 tisíc a jsem vyřízen. Jelena nemám pořádnýho ještě. Čeho? Koho? Jelena. A vaječný, ano, tady má typ srsti vaječný, to jsi tam měl taky přece. Vaječný. No. Neměl. Měl, když jsem byl na streamu, když zostřelil. Fakt? Jo. Aha. Tak pardon. Já nemám to peníze, je... já ho neukážu. Já se už mám 414, jenom. Tak příště se podíváme na vaječňáka, lidi. Vypreparovat 7300, tyhle, ten vlk je sakra drahej, tyhle. Jo, mám zlaťáka, já mám tady zlaťáka, Jelena, tak počkat, Jelena si dáme ká. A tady mám karibu, čoče strakatý, typ srsti strakatý. Tak vlk, já si dám vlka sem. No, ten je zlej, co to je? Taky zlaťáček, 852, bizon evropský, ne, ani nahrbený. To nechtěl naštvat. Jo, tady mám vapityho. Vatýho, pěkně. No jo, že já už tady nemám kam to dát, jo. To chtí novou boudu. To novou boudu. Kilony dáme tady navrch. Tak a navrch dám teda toho karibu. Dneška, ono sice... Není, jo, počkej, já jsem měl plutý úpravy, tak já jsem to možná ani... To viděl. Takže, jeden jelen. Hej, jelen. Vypreparovat 4000, tak to je dobrý. Jelen. Já říkám, že nemám jeleny a to mám asi 6 jelen. Páni, já až teprve teďka vidím sami, ta... Samice, ta albínka, kozorožce španělského, měla 774, tyhle, tak skoro zlata, tyhle. Je to fajn, že tam přidali tohleto hodnocení, to je strašně boží. No, to je pravda, jinak
to by člověk jinak nevěděl vůbec. Někdo by mohl třeba i machrovat, viď, a říkat, že ale mám tady diamanťák a nepoznal bys ani ní. Tak. Počkej, to je zase bug, ty vole. Ne, není to bug. Antilopu skákavou nemám žádnou. Dobře hodnocenou. Já mám zlatou. Já ne, já mám úplně špatnou. Orvanou jak. Tak pojď ještě chviličku, přátelé, diváci, a podíváme se k horníkovi. Tady ještě... Tady, jo, tady ještě můžu dát trofej. Já už mám ten krk úplně vyřízený. Tak oč. Tady já budu mít plný barák za chviličku. No ne, za chviličku, v podstatě ano. Mě to stálo už asi 200 tisíc nebo 250. Byl to ten diamanťák, ne? Tenhle ten, nebo není? Počkej, který? Ne, počkej. Já tady musím mít toho diamantňáka někde. Ty máš diamant? Jo, už? Tady no, Karibu. Samec 996 skore. Aha. 14.8. Pochytil. Chytil? Půl 12. Večer. Večer. Ten byl mrtvej skoro, ale měl bych mít dva? Mám to? A nebo mi? Nebo jsem toho druhého nechytil nakonec. A tady mám třeba i tohohle toho Melina, ten je úplně špatný. Ale má krásnou srst, má blond srst. Takže jako mám tady i špatný trofeje, tenhle ten Melina taky není zrovna. Já nemám žádnýho zlatýho Melina. A víš. Já nevím, kde mám toho Karibu druhý. Ještě já už nemám plaketu žádnou. Jakou plaketu? Ano, jak se tomu říká za tu stěnu ten? Jo, ale ten v tom druhém poschodí, ten bizon, tyjo, no to je sakra, teda obr. Jo. No to je zlaťák. Jak jsem se na to... Byl zlaťák, jo. Co, kdo? No ten bizon, jak se na to teďka dělám na tom streamu, tam je to sice trošku méně spožděný, ale je to pěkný. Jo, tenhle ten je pěkný, to je zlaťák, no. Ty vado, ten obr. Kde to? To je jak bulldozer. No, 852 skóre. Aha. Ale pořád nejvíc. No to je teda. Má někdo kliku, ty vano, že dostane. Já jsem teda ještě bizona zlatýho nedal. Tohle jsem líbil, že měl atypicky to paroží. Podívej se, jak má tady ten, asi ulomený ho má. A tady ne, nevíš. To je... Ježišmarja, to je nějaký teda hodně. Co? No tento měl tam hodně nějaký křivý. No. Jak jsem ho viděl, tak jsem si... jsem si probořil strop. Ale takhle to dáme, taky pěkný. Ty, to jsou lopaty. To je pěkná ušanka. To já si musím asi udělat podle toho, podle map, ty. No tak dobrý, tak jdeme se podívat teda, ještě tam mám vlka, jo. No toho vaječňáka, no, toho ne, to nedám. Prý toho vaječňáka, prý nedám. Už tam toho máš, ty krása. Tady horník sídlo. Tak se ano, ukáž. Ano, horník z 20 sídlo. Hej, tohle mě vyvofne 3 metrovej ten. 3 metrovej zajíc. Se podívejte. Ale o tam je nějaký video, jo, toho. To počkej, já nevidím. Ale tvůj barák tady není. Cože? Co to je? Je vykradli asi. Počkat moment, nemám z toho odejít. Počkej, já nevím, moment. Ale máš, je to fuč, ale ti ukradli celý sídlo. Je, tuhle fotku si musím udělat. Ještě to vyhodí. Tak.
Návrat za 10 sekund. Aha, jo, tak proto ono tě to nepustí do doby, dokud tam jsem já. Aha, jo, takhle. To nevím, no. Dáš. Zníkalo sídlo. A tady vidíte, přátelé, na horníkovo sídlo. Nádherné. To je slušnej bakter. Jsi celou dobu kecal. Horníku. Nevím, no, nevím, čím to je. To je bumble bak asi. Podíváme se ještě k Radimu teda. Radim, já si to dějosíčku koupím, prosím tě, jo. Tak se podíváme ještě k Radimu. A proč? Když to sám chce, já bych si nedovolil. Aby jsi mohl aspoň něco vypreparovat, když už střílíš ty diamantňáky. Ty to nebudeš chnovo nepisovat. Jurika už kytá. Tak ještě jdu jednou do tvojí boudy, jo? Jo, zkus to, já už jsem odešel, takže už by to mělo tak jít. Mi to nejde vůbec, jo? Aha. Ježiš, hej, to snad není pravda, ty vado. Hrdíku, zbourali ti boudu. No já jsem asi marnej, no mi to nejde vůbec. Tak reset hry, ještě to zkus jednou. Já to zkusím do nabídky. Ty jsi mi úplně rozbořil hru. Ono to dá i tady odsáč. Jo, to musíš takhle, aha. Menu to nejde asi, no. To je nějaký divný. Je to... Přece není možné, to musí jít. No ale mě to nejde, já se k tobě nedostanu, k nikomu asi. Tak já to schodím úplně. Tak ta hra asi nějaká bagla. Musíš to schodit. Tak o tom víme, že jo? To není nic, co bychom nevěděli, ale jenom musíš to přehlížíme. Chvilku to musíš nechat, že to musíš chvilku nechat. A já to nechám. To nepůjde od začátku. Hned. 30 natěšených diváků čeká na tvoje úlovky a... My pořád nic? Pořád nic neukazujeme. Evelyn Studio uvádí Prázdná planina u Horníka. To je strašný. Je prázdná. I ta moje bouda neměla ani základ. No nic, prostě. Ani to nebylo podsklepený vůbec. Ježišmarja. Tak co, už to... Už tam jedu, hele, tak to jsem zvědavý. Teď to tam vyrostlo. No, už to tady vidíme, tak... Ale můžeš to klidně přes stream komentovat, ono jo. Tam... No, ten díle je malej. No nejvíc jsem hrdej tamhle na tu stěnu naproti, když se podíváš tak na tu stěnu, tady naproti. Tady jak mám, tak tohleto, to jsou všecko zlatý. Je tohleto. Dvě lišky zlatý, tamhle to jsou ty diamantový. Ty, karibu, no. No a tady to je nádhera, ten má krásnou kresbu, to je Milka, ne? To jsem si tady dal toho, teďka mám tady z dneška. Strakatý, no tady je pěkný. A tady vypadá tak jako, víš co? Tak jako zvláštně ten karibu je. Vypadá jak člověk, mi to přijde. Jak jsi měl promluvit každou chvíli. Tak počkej, tak jako nekaribovsky vypadá, veď. Nekaribovsky. Ne, mně to přijde, no, tak. Zvláštní. Tak ta kresba má takovou, no. Možná ta kresba to ničí, ten celkový věm. A tady to jsou ty tři diamanty. No, to jsou diamantáčci. Přátelé, jděte se na diamantáčky. 1125, já jsem říkal, že to skoro může větší jak 1000, tady to někdo tvrdil, že to nejde. Ten to je největší ale z těch všech, tam mám. No. Má bílej krk. Právě díky těm trofejím to jde, že jo? 1029, no ten byl největší, no. Každý je jiný právě. 1103, no. A tam ten poslední ještě tady v té zatáčce, tady ten je zlatý, bohužel jenom, no. Tenhle ten? Aha. Taky tohle? To máš taky diamantáka. Tak je to 4, tak to... Tady ten horník tady nic jiného nemá. A tamhle ten jelen, ten je pěkný. Oh, už zlatý. Ho vidím. To jsou všecko zlatý jeleni.
No to nevadí, on má pěkný parohy. Tak i ten věm celkově. Ten je pěkný. Oh, španěláček. Ten můj má ty rohy víc u sebe. 915, no. Nebo se mi to zdá. A pak tady vedle na stěně napravo jsou mufloni. Dva zlatí. Byli. Jo, toho jsem ještě nechytil, muflona. Tady. Ten je teďka z minula, co jsem hrál, dělal stream. Jo, tamhle ještě jsou. Tamhle dva, no. A proti. A tady ten jelen je teda pěkný, ukáž, já se podívám takhle s odstupem. 840, 850, no. A takhle má hezký paroží, i kdyby byl jakýkoliv. Hezký, no. No a tady Béďa. No. Zlatá. Já mám blond a ty máš zlatou. No. A je pěkný, velký. Ale 488, no, není to zlatá, no. No to nevadí, no, tak ale to... A tak mě se ta srst líbila, no. To tady nemám nic, ale tak dole tady... jich mám, dole toho mám víc. Dole ještě, jo. Tady je Daněk. Ten je stříbrnej sice, ale mě se líbil, a to je diamant. Tam ten první, ten u těch dveří, ten to byl diamant. A jo, srnec, tak přátelé, takhle vypadá diamantový srnec. Jo, 1000 měl, no. Ten měl nejvyšší score těch 272, což měl. To je právě ono, že tohle toho byste... Kdo si toho dostal tehda, no. Byste ho nepoznali od běžného srdce, no. Takže tak je fajn, že tam dali tohleto hodnocení, no. Teď ti mohl kdokoliv přijít a říct, mám plnou boudu diamantových zvířátek. A nenadělali jste s tím nic. A tady mám ty parohy, no, s těmi jeleny. Pálky náročně. Stavěný. Máš to pěkný. No. Liška zlatá samozřejmě, pochopitelně. A tady je ten albíneček karibu, jo? Jo, a tady je ta koza. To, co jsem... 550, a to je ta koza, 774, jak jsem o tom mluvil. No to nevadí, ale hlavně je taková typická, že? No. Tmavě červená puma. Přímo rožec zlatý, tuším. A tady zase máš, koukám, štěstí na ty strakáče. No. A já jsem taky párkrát už viděl, ale... Tady další jelen byl. Já těch jelenů mám tady strašně moc. Já teďka taky, ale zlaťáků málo. 879, no. Tak. Je teda tady zvláštní, další... že ty meliny nemáme vůbec jako zlaťáky. Ty máš taky vlastně takovýho jako marnýho, já taky. Tady mám, to jsou všecko zlatý vesměs. No. A to mám schválně otočený, tak aby to bylo vidět prostě tady ten taky zlatý samozřejmě. Kachnu ještě, hedra husu ještě nemám, ani kachnu. Já na tu pernatou, já na to nějak nejsem, mě to nějak nebaví. Tak se podíváme se ještě teda k Radimu. Jo, samozřejmě. Tady někde ještě je. To je zvláštní, já musím z tohohle. Tohle musím do mapy a teprve potom z mapy můžu jít do... To je zvláštní. To je divný, no. Escapem bych řekl, že to jde escape a jde to do menu. Uvidíme. Ježiš, tady leje jako bláze. Vás prší, jo. Aha, tady ne. Rady tam má dvě boudy. No, tak to bude... Aha. Jo, on má tu safari, on si pořídil. Ale on má dvě boudy, jestli ti neukladl to materiál na tu první. Nic moc tam nemám, aha. Rady je skromný, já jsem si to poznal už, jak říkal, že nic nemá. Tak, wow. Tak počkej, tak to bude samý diamant. Tak není, prostě se ještě nemám. A to tady, ale to je boxer. Ten má teda 6 varo, ale ten má... Ježiš, má stát proti němu. Veď, to by bylo. Ty. To teda, ten lopatář, to je strašný. Jo, člověče, má menší ty, veď? Máš tam menší hodnocení u toho. Já jsem čekal, že budeš mít nějaký zlaťáčky, nebo něco takového. A to přijde. A přijde, hele. Antilopa jelení? Mám vůbec antilopu jelení? A já určitě nemám vůbec.
Tu já mám, ale ještě nemám ani vystavenou žádnou. Rysa? Nemám. Toho vůbec nemám. Ta bouda totiž nebyla do... Jo, vlastně jo, máš pravdu, ta bouda ještě nebyla. Hej, tak já jsem to dělal, když nebylo dětsko, jak jsem to neřešil. Páni, šakal. No, tady, hele, podívej, buvolí, jo. Šakala, toho tam toho taky nemám. Ty kráso, buvol, zlatej, no. 831, jo. To mě zrychtoval nedávno. Ježiš, tady, no, taky prší. Jak to si měl napsat, já bych nedal to Včko, aby to nebylo vidět, že to máš horší trofé. Jo, tady roztomilej, ale podívej. 700. Dá se ještě nahoru. No, tady taky pěkný. Taky pěkný. Ten los, pěkně jsem se prsa. Dívej, blondiák, no. Ty kráso. Ty vado. No. Tam ještě vidím něco. Lví sousoší prej mám v dalším domě, tak to se podíváme. Chci vidět. A tady to je ten chudák, tomu se asi smáli, ne? Že to má malý. Má je malý, no. A jelenec černovoc asi, toho taky nemám, protože taky nebyla ještě bouda, když jsem mluvil jelence. Ten je krásný. V Americe dlouho nebyl, no. Wow. Já zruším to, aby to nebylo tak ohraničený. Ten je krásný. Wow, je fakt pěkný. My jsme takový sadisti, tyjo. To je prostě... Zabijem nevinný zvířátka a pak, no ten je pěkný, jak je vycpanej tady. To je prostě šílený. Tak jo, tak se podíváme. Escapem to nejde, escape mačkám, když mačkám tohle, no. Tak jde? Tak jde? Ale musel to zmačkat dvakrát. To je divný. Tak zkusíme, jo, Saseka Safari. Tak počkej, já Saseka Safari mám? To bych potřeboval ještě to DLCčko, to se slyší teda. To je špatný. To je to, na to potřebuješ DLC. A oni chtějí vydělat, kluci a holky. Trošku na to kašlou, ale vydělat na to potřebuji. To jsem ještě neviděl, takže to bude. Jo, to je interakce, jo, to se otvírají dveře. To je zajímavý, jo. Je. Ježiš, tady nějaký toho sulovil, kde je tohodle? To je nějaký zlaťák. To je plísňák, ne? Ježišmarja. Ty brďo, ale medvídek. 454. Mapa Uganda. Lví soustoš. Tady se dávají ty. Já se tam bude mít, tady v té pozici se mi to zdá, že tam dělá něco, co... Že dostal bán? Já mu tady sebe do pušku, hele. Sakra. Oni se volizujou. Ty brďo. To vypadá to pěkně, no. Tady zlatáček lev, no, nemám. Jsou krásný. Víte, jak se mazlej, no. Jak se mazlej a pak přijde rady a bum bum, pojďte se mnou. To je pomazlení. Jak to mám, ale to je hezký jedna ze dvou, ale jak to mám udělat, abych viděl ten druhý? Vidím. Další, jo, už to vidím. A taky pěkná samice, ale 639 taky pěkný. No to jo. Ale jdu, asi jdu na záchod ještě. No to je kaple, jo, nějaká, co to je, ne, to není kaple. Prej kaple. No tak dobrý, no, asi to je všechno, viď? Není to špatný, jo. To je asi na Africku, že bychom teďka jeli na Afriku, že bychom si tam dali africký baráček a dali tam trofeje.
Tady to vypadá, tady to vypadá pěkně, ale... Ty brďo. Tady bych si sednul k ohni splavený jak dobytek, protože venku je 50 stupňů a nula, ještě tam sedím v ohně. Ježiš, to je krásný anatomik tady. Wow. Moc hezky, mají to pěkně udělané. No bych také nechtěl mít postel, ale teda. Představte, jestli tady užíváte, jako, a to jestli, že to bude všude, jo. Možná i ty lvy by se ustrnuli. Pěkný, pěkný baráček, ale povedlo se jim to. No ale koupelna nádhera, tohle bych potřeboval. To je prolachtaná akorát, jako jsem já. Ošplouknout se v bazéně dokonce můžu. Že bych mohl i do vody. Kde byl ten bazén? Počkej, kde je bazén vůbec? No tam venku na té zahradě to bylo, myslím. To bylo, jo. Ne, počkej, tady bylo tohleto, ale bazén ne. Aha. Jasně no. To je tak úchylný, jakovýhle sídlo. Proč by to mělo být úchylný? Já nevím, tak zabijí zvířátka, já mám zvířátka rád. Představ, že bych ráno stál, vzal pušku a zastřelil tady Maxíka, tyjo. Wow. A ještě sprchy, viď? A roste tam tráva. A tady střílí zvířata rovnou z toho, z balkonu. By na tebe nemohli, tady lev škrábe o ty mříže a ty bum bum. To je pořádný barák teda. Kde roste tráva na... Tak dobrý, tak to bude dneska, přátelé, už všechno. Podívali jsme se na krásný nový domeček. Krásnou výstavní síň pro naše milá zvířátka, která zabijeme v jejich nejlepším věku. A ty vodo. A tak někdy, zítra se uvidíme teda u té morové rány, ano, zase. Asi až 7 nebo tak nějak poslední možná chvilku. Jo? Takže se mějte hezky a čau. Mějte se, ahoj. Ciao.